Ahoj, vítáme vás u dalšího rozkecána, dalšího fotbalového podcastu. Zdraví vás úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. No a dneska pojedem klasika hrozně moc tém. Rozkecáno chvilku nebylo, ale Velko, můžeš představit témy, které dneska máme a že jich je opravdu požehnaně. <laughs> Takže máme tu 16 tém, já vám povím aspoň některé. Máme tu Wardyho, máme tu Muríňa, máme tu Fanchala, který odhalil hráčů, který chcel podpísat do United. Potom tu máme Claudia Brava, Viliena, Maguire, Antonio Conte, ďalej tu je Messi, Igain, Lewandowski, no a agent Kevina De Bruyne skončil za mrežami, udal ho on sám, na to sa najviac tešíme asi. Každopádne začínáme prvou témou, ktorá je vlastne moja a tá znie. Jamie Wardy predlžil kontrakt s Leicesterom City. A to o ďalšou sezónu do roku 2023. 33-ročný útočník střelil v uplynulom ročníku Premier League 23 gólov a získal zlatú loptu pre najlepšieho kanoniera. Je ťažké opísať cestu, kterou som absolvoval v tomto klube. Hoci sme toho spolu dosiahli už toľko, vím, že s týmto týmom toho môžem dokázať oveľa viac. Takže je pre mňa špeciálne, že môžem opäť odozdávať svoju budúcnosť Lestru City, povedal Wardy. Ten přišel k líčkám vlastne v roku 2012 z provinčného týmu Fleetwood Town, ktorý hral v 5. lige. Lester vďaka jeho gólom postúpil po dvoch sezónach do Premier League, a v ročníku 15-16, jako jste vyhrál vlastně titul. Následně obsadil 12. a dvakrát 9. místo a víme, že v uplynulé sezóne líškam těsně ušla Liga majstrov. Takže wordy nová zmluva. Hmm. Na jedné straně pro trošku škoda, že ho neuvidíme někdy v nejakom fakt veľkom klube, protože on má síce 33 rokov, ale je to prostě je to prostě mašina na góly, na druhou hmm. stranu bude to absolutná legenda Lestru a to hmm. se dá těž. Jo, nemá absolutně důvod, vůbec žádný důvod někam chodit. V Lestru zažil nejlepší suveréni, nejlepší období své kariéry. A to, že tam zůstal i v tu dobu, kdy vlastně mohlo odejít, kdy oni měli zájem i jiné týmy, tak Hlavně já si Arzenál, musel, že by se tam, myslím, No, víš, ale upřímně, jak by si pomohl tím, že by šel do arzenálu? OK, hrál by o vyšší příčky než v Lestru, přestože v minulý sezóně to neplatilo, tak já očekávám, že Arsenal určitě bude výše k Lestr. Na druhou stranu, prostě v tom Lestru je legenda a je to takový, že všichni si budeme vždycky pamatovat to, že Lestr vyhrál titul. A víš co, Kanteho už máme dneska spojenýho s Chelsea. Uh, Maréze ze City, ale ten Vardy tam jako jediný prostě zůstal a jeho si nespojíš s tím jiným klubem, což ti nekazí jako takovou tu myšlenku, tak až jako dokonalosti by se dalo říct. Takže pro, pro, mě takový nádherný příběh, který doufám, že, že ještě nějaký roky bude trvat. Minulý rok byl vlastně nejlepší střelec z Premier League, že jo? Takže to je prostě <laughs> šílený, jako to je crazy. To vůbec nekončilo tím, že získali titul, to pro, pro Jamieho vůbec nekončilo. No. A já, já jenom doufám, že Teďka v té sezóně, co bude, tak s ním budou pracovat trošku jako jiným způsobem, protože do doteďka hrál Várdy všechny jako zápasy, jakože prakticky, když byl zdravý, tak hrál vždycky uh, skoro celý zápas. Jo. Ale už mu je 33 a pro dobro celého klubu i pro samotného Várdyho by bylo lepší, uh, kdyby pořád byl jasně číslo jedna, ale víc oddychoval v některých zápasech to si myslím, že by, že by mu mohlo pomoct prodloužit jako tu kariéru a minimálně v těch pohárových zápasech, aby, aby ho víc šetřili. No. Tak v pohárových zápasech určitě na druhou stranu neverím, že v Premier League taká raketá mašina jako Wardy bude prostě oddychovat. Hmm. Protože fakt 23 gólů v sezóně to je prostě on reálně že všetkých všech útečníků Aguera, no, Aubameyanga, Hocikoho a bylo by to velký luxus šetřit Wardyho v Premier League. Ako v Evropské lize ak, ak budú chcieť šetriť, dajme tomu aspoň tu skupinu, alebo 8 finále, OK, dává to zmysel, bude radí Henačo, alebo niekto iný. Ale aby ho šetrili v Premier League, je to velký luxus. Vardy má sice 33, ale keď bol minulý v minulom roku najlepší strelec z ligy, tak OK, môže tam byť nějaký dramatický prepad formy, ja nevravím, že nie, ale keď aj 15 gólov, tak stále to bude kľúčový hráč nice. Lestru. To, to jednoznačně. Tam není. A těch, 15, jako 15 dá prostě. Tak je tomu věřím. Věřím tomu, že těch 15 tam zase nasadí. Zvlášť, že za so sebou bude mít takhle kvalitní zálohu, pokud neodejde Madison, neodejde Tilemance. Co čo, čo zřejmě se nebude dělat, když Madison nová zmluva a o Tilemansovi hmm. se absolutně nevraví, aby mal někde odísť. Jo. Takže, takže by to mohlo být zase pro Vardyho zajímavá sezóna a klidně by těch 15 nebo i víc gólů mohl dát. Kdo ví, třeba bude znova bojovat o nejlepšího střelce, ligy, nevíme. To by bylo brutální, ty vole 34 roků. No. a vyhrát na lepšího střelce dvakrát po sebe. Velký důf... pán, velký pán. A, a s Lestrem hlavně, to taky je potřeba říct. Tak tak. Víš, že nevyhrál ho v Liverpoolu ani v City, kde jsou extrémně ofenzivní týmy. Jo. Ale já doufám, že Vardyho ještě uvidíme na Majstrovství Evropy 2021, mm. to by bylo to by som mu doprijal. Sice už bol na majstrovstvách světa, mm. ale ještě to euro jo. a možná aj tie majstrovstva světa další, ale to už je veľmi ďaleko. Ale aspoň to euro <laughs> by <laughs> ešte, a to euro by bolo ešte super. Sice nastupuje nová generácia angličanov, mm. Abraham, Kane, tam už je stále, pardon, ale on je tam vlastne jednotka, ale Greenwood a, a tak ďalej mm. a tak ďalej, ale snaď tamto to miesto ešte pre neho bude aj minimálne tak na po, rok. Po, no, pořád uh, na euro podle mě bude pořád druhý nejlepší útočník Anglie. Oh, A k stáně stane něčo výnimočné. Prosím? A k stáně stane něčo výnimočné, sezóna je dlhá. Jasně, jasně, může se stát, že ať už Abraham, no i když Abraham asi úplně ne, když přišel Werner, ale teoreticky je tam ráš, je tam Greeny, že jo, tak můžou, můžou prostě vyletět během té sezóny nějakým extrémním způsobem. Ale i tak si myslím, že by bylo pro mě velký překvapení, kdyby měli třeba lepší sezonu, než než wordy a zároveň oni můžou hrát i v křídelních prostorech, takže a já bych mu to hodně přál, bylo by to takový jako na to mistrovství světa, to už je nereálný za ty tři roky, to už je to už je za mě jako úplně za Roga, za roga pol, nezabude na to. A jo, vlastně, ona tam nebude ta pauza, že jo. Hmm? Hmm? <laughs> hmm. Tak to jo, není vůbec nereálný v tom případě, protože tam vlastně bude jenom půlroční pauza, že jo. Ono se to o rok posunulo, to euro plus o půl roku dřív bude mistrovství světa. Jo, takže... to je prostě v další sezóně vlastně, jak by mal vynikající tuto sezónu hmm. a v další by nezačal nějakou úplně, že tragicky, ale dá tam prostě hmm. 7-8 gólov, tak nebude důvod, proč ho nevolat. Jedině, jak by, dajme tomu, na euré vyhodil Southgate, alebo prostě celkovo nějakou anglickou vyhorelo a ten další manažer pově, že OK, tak už tam nebudem volat takmer 35 ročného Wardyho, ale hmm. zavolám tam miesto neho, ja neviem, niekoho iného. Nie napadá teraz nejaký mladý anglický útočník, ktorý by tam mohol ísť, lebo Greenwood už prakticky má miesto v týme jasné. Respektíve tak možno na pol, ale Holok tam už bude asi asi určite, akože pravidelne. Čiže môže byť tak ako povedme si, dajme tomu príklad Nemecka, kedy Leo hmm. povedal, že OK. Nevyšla na světa, sveta, ideme stavať novú generáciu, odstavil Boatenga, Hamelsa a Millera, teraz to možno aj ľutuje, že toho Millera opäť nepovolal, respektíve ja tomu trošku nechápem, ok, vyhodiť hráče je hmm. fajn, ale na druhou stranu, mať Gulého zavolať naspäť, keď je možno najlepšia desiatka na svete podľa formy, hmm. asi by si to zaslúžil, no ale to Jedná, už nejako, som, nejako som, nejako už preletel od Angličanov k Němcům. Hmm, hmm, hmm. Ale jo, uvidíme, uvidíme, jaká bude jeho situace, ale hodně bych mu to přál, jak, to, jak tu Evropu a vzhledem vlastně k těm datumům, tak i to mistrovství světa, protože bylo by to krásný zakončení kariéry, dost možná, nebo minimálně tý reprezentační, by pravděpodobně jako s Leicesterem pořád pokračoval, ale, ale, bylo by to hodně hezký zakončení. Jo. Um, dvojka. Mourinho si pochvaluje skvělé, skvělé posily Spurs. Záložník Hojberg podepsal z Kohouty ze Southamptonu, kteří za ní získali 20 milionů liber. Toho pak následoval brankář Joe Hart, který do Tottenhamu přišel zadarmo, po tom, co mu vlastně skončila smlouva s Barnley. Mourinho si pochvaloval svého nadřízeného předsedu Daniela Levího, kterému se podařilo získat dánského záložníka za solidní cenu. Klub chytře vystihl tu, klub chytře vystihl tu pravou chvíli. Byl to poslední rok Pierovi smlouvy. Jeho klub byl v nelehké situaci. Co se vyjednávání týče, tak si myslím, že pan Levý odvedl skvělou práci. Velkým překvapením byl i příchod Joea Harta, který podepsal dvouletou smlouvu. Ten bude společně s Paulem Gazanigou a, a Hugem Jorisem vlastně uh, nebo rozšíř, rozšířil tu, tu brankářskou kvalitu v Tottenhamu. A klub udělal výborné, v, výborné kroky v obou případech, přestože protože náš tým posílil. Příchod Joa, který si za svou zemi zahrál v 75 utkáních a má tolik zkušeností, je pro nás skvělou ochranou a máme tak tři kvalitní golmany. To vám dovolí se v klidu vyspat, protože v případě zranění nebo některých problémů máte tři kvalitní brankáře, pochvaloval si portugalský kouč. Příchod do Hojberga je jednoznačně výborný přestup, to už jsme řešili už v, předcho- v předchozích rozkecánech. v této zprávě ještě Gabčena mě dodala, že to ten vlastně podpísal do Hertyho z Wolverhamptonu a to je za mě skvělá posíla, zvlášť za nějakých 15 milionů. OK, sice má 27 yeah. rokov, alebo kolko, ale prostě top back, jeden z nejlepších mm -hmm. za mě v celé Premier League a je to výborný kauf a prostě víme, že ak někde má tu slabinu, tak jsou to kraj, kraje, obrany. Mm -hmm. Či už ľavá strana, tam je iba Davies, teoreticky sesenion, ale tam si to těž mm. pýta nějakou kvalitnú posilu, napravo prostě Doherty, vynikající nákup, čiže yep. tri posily, Spurs, ok, hard, hráč na lavičku, nemusíme to nějak řešit zkušenosti. Hoiberg, mm -hmm. vynikající nákup, ale ten Doherty, to je mm -hmm. fantastický fakt prestup mm -hmm. a ostává už iba ľavý back. Nevím kdo, popravdu jsem to nějakou ještě nerozoberal momentálně, aj na mm -hmm. svůj vlastní kanál mám rozpísaný, že 5 pravých beků pro ACčko, ale nad hlavými bekmi nějako jsem se nezamýšlel prý Spurs, ale někdo tam určitě bude. Nějaký zaujímavý yeah. futbalista. Napadá, ka někdo, tak to nerýchlo? Mm -mm. Jako na, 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 napadají mě hráči, ale tam by se nějakým způsobem extra neposunuli. Víš, jména, který jsme jmenovali jako jako třeba Lukas Dyně, který by jako, byl by to určitě upgrade z Evertonu do Tottenhamu. Tam by to byl upgrade. No byl Ako by to upgrade, koho by ale to, na... koho by to nebyl upgrade? Prosím? Jakože pro koho by to nebyl upgrade? Pre, no, pre říkám, spůl? že byl by to upgrade pro, no, pro Spurs samozřejmě, že jo, Dyně no, to je, jsem se extrémně chvály, ale víš, že Everton podle mě není zase tak daleko od momentálního Tottenhamu. A, a myslím si, že v právě, víš co, Díně, když teďka půjde do Tottenhamu, tak si za mě zavře dveře do fakt velkého klubu. Víš, to, takže já, já... Ano, ale asi ten, něm za mě to tenhle stále prostě o ten minimálny k vyšší jako. jako no jeden. určitě jo, určitě jo, ale já, já se na to spíš dívám z dlouhodobého hlediska Dýněho. Víš, že on klidně za rok může přijít nabídka z United, může přijít nabídka teoreticky ze City, že jo? Víš, a to už je jako trošku jako jiný level, nebo minimálně, samozřejmě může nás to v následující sezóně překvapit, ale já upřímně moc nevěřím přestože ty posily mají výborný, ať už, ať už do nebo Hojberg jsou, jsou skvělý posily, tak já úplně, jako, úplně jako nevěřím. Ale samozřejmě můžou překvapit, neříkám, neříkám, že ne. Ale z dlouhodobých backů vyskočil Při... mi tu Regilon, který asi to tenhle tam se asi zhodněme, že to není až taky nějaký variant. Jako myslíš pro Regilona? Jo, tak jsem to přesně myslel. Protože region ten... je tam jako top obránce. To je, stejná pozice jako Dýně. Taky by tam mohl jít, a... ale za mě má taky na větší klub prostě, no. Hmm. Teo Hernández zácečka, ale toho, toho roku určitě nepustí. Hmm. Ale ten by si mohl polepšit určitě zácečkom, a když o toho se budou zajímat asi lepší kluby. A potom ne. hráči taky klasický Tagliafico, Grimaldo, Jose Gaya z Valencii, ale ten tiež půjde asi trošičku do lepšího klubu. Na druhou stranu zase všichni nemůžu jít právě do toho lepšího, no, takže no, tam to, by mohla to být, že někdo třeba z té trojice prostě Gaja, uh, Dýně a kdo byl ten třetí? Hmm. Regilon. No, jo, Regilon. Tak teoreticky jednoho z těchto tří, by podepsali, tak to by byla famozní, famozní posila pro Spurs, ať už by to byl kdokoliv z téhle trojce. Hmm? Já, já jsem, já jsem jako zpali... velký fanoušek Díněho a ale, ale i, ich kdokoliv z nich, tak by byl skvělý. Já ja jsem v pár zápasoch v Wolfsburgu pozeral na Jeroma Ruzilona, nevím, či ho poznáš, tak mm. úplně raketa na levé straně Wolfsburgu, ten mm. se mi velmi páčil, i když do hraje, nevím, klasic... sezónu. hraje klasického beka nebo wingbeka? Hra hraje klasického beka, ale jakože mm. v pohodičce zahraje wingbeka, tam, tam by Aha. problém určitě nebyl. Ja. A další jména tu už nejsou až také zaujímavé, Ešte o tom Jamalovi Lewisovi z Norviču sa jeden čas písalo. Práve myslím mm -hmm. aj mm -hmm, mm -hmm. Ale jinak to spurs. Ale no. už tu viac tých nějakých zaujímavých variant, takých tých známejších, o ktorých může mať aspoň nějakou šajnu, veľa nie je. Vždy, keby si pustilo Angelina teoreticky. Hmm, nedovedu si představit, že by ho pustili ale v momentě, kdyby ho pustili, tak je to samozřejmě famózní posela pro, pro Spurs jo. Angelino je podle mě velice, velice kvalitní hráč a proto jsem mi říkal, že si dovedu představit, že zůstane v City a bude hrát v základu takže samozřejmě, kdyby ho si ty chtělo pustit, což by mi moc nedávalo smysl tak proto ten by to byla skvělá posela, určitě jo. takže ale a pár variantů je, dobrý... variant je určitě no Určitě, určitě. Už jenom teďka z Fleku jsme prostě vyhodili 4-5 zajímavých variant, který by 100% upgradeli ten klub. Za mě Davis je v pohodě náhradník. Jako náhradník Davis úplně v pohodě, ale do základu za mě určitě ne, pokud se chce Tottenham nějak posunout dopředu. No. A... Ale, byl, ale určitě za mě jako dobrý, dobrý posily. Ten hard toho moc neřeším. Prostě to je, on se nějak nebude jako reálně chytat. Víš, kolik, on, kolik odchytá zápasů v Premier League. To by se museli oba dva golmani zranit, aby něco chytal. Mm. Nechytal ani v tom Barn, že jo, to je prostě už. To je za mě jako takový přestup, který bych neudělal, protože podle mě bude mít relativně vysokou smlouvu na to, že bude trojka, tak si myslím, že on Myslíš, Myslíš, chyče... bude podle mě. On se už dávno změnil s tím možná nějaký vysoký plat. Já vím, ale... Na on, trojk, on reálně ne? hostoval v Toríně. A neverím, že mu City platilo nějakou OK, možná mu platilo nějaký mm. podíl, ale nevěřím, že mu Torino dalo mm. extrémně velký plat. Jasně, ale my se bavíme furt o tom, že on bude až trojka. Za mě jako víš, koho zajímá trojka v klubu. To bývají hráči, jako tyhle, víš, který, mě, který jsou buď extrémně jako už starý, anebo jsou to úplně mladí kluci, ale s malýma platama. Za mě podle mě těch 30-40 jako tisíc bude mít týdně si myslím já. A to nevím jako jo, ale, ale podle mě Harti nebude chytat za 10 000 Liberty, víš Tak ne, ale víš, na druhou stranu 40 je úplně, že minimální plat v Premier League. Méně mají prostě iba borci z akademie, kteří hmm. aj tak keď jsou v Ačku nějaký ten rok, tak už potom se dostaví na těch 40 tisíc, lebo to je prostě hmm. to minimum, čo tomu hráčovi můžeš dať. Prostě tak hmm. pak méně mají len borci z akademie. Lebo podle mě ještě aj nějaká ta trojka, já ja nevím, koľko může mať plat Evrem Grant v, v United kámo, podle mě žádný případě nebude mít 40, jakože to je... Tak podle ale, 20, 30 bude mít, já si myslím. Nevím, no, jako, no, nevím, ale asi, a to je, asi jako jedno, to není jako úplně podstatný, no, důležitý, důležitý je ten pravý back, ten defenzivní záložník a teďka, kdyby se jim podařil posílit ještě levý back, tak si myslím, že by to pro ně bylo hodně A ten pozitivní. stoper, a ten stoper, kámo. Fertogen out, Alder hmm. brutálně dole, ostává ti Davidson, hmm. Sanchez a Foyt. Jo, jo. Plus tam máš ještě Daera, no. Ale otázka, ale no, stop... možno ráta s Daerom jako s so ostoperem, právě že přišel Hoybierk, tak OK, je to mm. možnost. Ale určitě by byl stoper by určitě bodol. No jasně, určitě. A teraz si na ty krídla. OK, přišel tam Berchwine, je tam Sony, tam Luka. Krídla jsou v pohodě. A přišel tam ještě ten borec z Lícu, ne? Kterého koupil ještě Početino. Mm, jo, ale on někde hostoval, myslím, ne. No ano, on jakože ho koupili a hostoval právě v tom Líci. Ale teraz by se mal vrátit, čiže ak ho nikde neposlali, respektive nepošlu, tak by tam mal být. Schválně si pozrime. Plus je tam ještě pořád Lamela. Jo, a Lamela. A jo, Jack Clark. Jo, Jack Clark. A jako mal a... vlastně sezónu? Čekni to. A on hostoval v Queen's Park Rangers. Ne, on je hostoval v Mhm. -mm. Ale koupili ho z Líci? Ne, počkej, počkej, počkej. Ne, on teďka, počkej, 2021. Mně to ukazuje, že by měl teďka jít hostovat do, do, QPR. Počkej, já si ho otvorím. Hmm, je tam nějaký zmatený, on mi to ukazuje, že mě měl jít. Jo, on hostoval v... No, on vůbec tam nehrál, že jo. On letos hostoval v tom lícu, ale odehrál tam jeden zápas. A potom šel hostovat do QPR. A odehrál 6 zápasů. Mm, pozri, si, jak to je. Od 3. júla do 1. januára hostoval v Líci, mm. z ho koupili, ale asi tam už nehrál, protože mu nechceli dávat šance. No, to vidíš, on odehrál jeden zápas. Jo, a potom v januári 2020 šel vlastně do QPR. No, a tam odehrál 6 zápasů, ale nemá ani gol, ani asistenci, nic. Mm -hmm. Takže jako, jako extrémní tragédie. Ale proč ho ty jako vole mě to v tom pro... ne, Nevím, nevím. A je mu 19 furt, takže jako pořád jako potenciál určitě má před sebou velký, ale... Tak stále 11 milionů, víš, tak jako že... No jasný, no. Ale jako extrémně zabitá sezóna v takhle mladém věku. Víš, že si to nepojistil ničím, že neříkám, že by měl mít jistotu toho, aby hrál každý zápas, ale ne, aby odehrál ty vole 19 minut za rok. Že to, to je pro mě taky jako dost překvapivý, že ho vůbec nedávali hrát. No jestli tam nebyly nějaký disciplinární problémy nebo to se asi... No ekonomiky. teraz na to I pozerám, ty vole, že v tom líčí na lavičke, na lavičke, potom 8 zápasů mimo zostavy, mm. potom všetky, všetky zápasy iba na lavičke, na lavičke tak jakože dává to zmysel zo strany Lízek, tam mali někoho fakt lepšího a vědí, že prostě mm. ten Clark odchádza tak OK, potom asi je preto Tottenham vlastně stiahol dali ho do QPR, mm. ale ty coxo těž aby ho nějak využívali a prostě reálně hrali no. Reálně ostré tabulky. Nehrali jako Leeds o prvé místo, ale oni hráli hmm, reálně hmm. QPR ostré tabulky a oni mu nedali ani jeden zápas v základě To je taká Hele, hostovačka, že no jasný, to je úplná tragédie. Hele za mě jako v žádným případě nemůže zůstat v Tottenhamu, jako 100% musí někam hostovat, kde bude pravidelně nastupovat. To je jako no, otázka je příprava, možno v přípravě by něco ukázal, tak je to něco. Možná, no, možná bavit, ale, baviť, ale... Ale ta konkurence tam je jako relativně velká, Vem si, že vpravo je Lukas, Berchwein a Lamela. Víš, to máš tři hráče prostě na jeden post. Jo. A to, to nevím, co by musel dělat v přípravě, aby jako se prosadil do nějakého pravidelnějšího nastupování, no. Hm, to máš pravdu, jo. No. Ale věděl jsem, že tam prostě určitě je, akorát jsem nesledoval ty staty, jo. myslel jsem, že, hmm. že hrál pravidelnější, no. No jasný, no uvidíme, čo to bude. Každopádně u Spurs čakáme na ľavého beka a k náhodou fandíte Spurs, jste ich fanúšikov, tak se nám kľudne ozvíte. Nemáme borce, ktorý by fandil Tottenhamu a chcel s nami nahrávať podcasty, čiže môžeme to robiť takovouto tak, tému, že vždy, ak budeme v rozkecáno rozoberať nejaký klub, který nemáme, tak, tak vám to povieme. Každopádne yes. ideme na ďalšiu tému a na môjho fakt obľúbenca Luisa Fanchála, ktorý vlastně odhalil hráčov, ktorých sa pokúšal získať do Manchester United a verte mi, je to velmi zaujímavé. No. Chcel som Roberta Levandovského, ale keď som zistil, že by to bylo náročné, pokusil som sa na miesto něho získať Gonzala Ingaina. Pred môjim príchodom som s Vegením hovoril aj o Neymarovi. Keď ste v Manchester United, musíte mysleť vo veľkom. Neymar bol pre klub zaujímavý z hľadiska predaja adresov a ja som chtěl mať rýchlych krídelníkov, hovorí. Z rovnakého dôvodu som sa můžem, tiež... Počkej, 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 zastaviť. Uh, kdo si po levandovském vybere kurva Iguaina? <laughs> Kámo, ale Iguain roku 2015, prostě bůh. Kámo, to je jedno, ale prostě <laughs> veme Iguaina. Jako já chápu, on měl tu boží, tu boží sezónu v Neapoli, ale reálně to byla jediná sezóna dobrý. V reálu předtím taky nebyl špatný, ale... Kámo, reálně to... si preber, že jeden čas tam mal fan, fanchal v týme Falka, mal tam Rooneyho a Fan Persieho, on chcel ještě Igaina. Otázka, kedy z toho Igaina, či ho chcel právě po odchodě toho Fan Persieho, hmm. alebo ho tam chcel ještě miesto toho Falka, alebo kt kto vie a nebo kedy? ještě k ním. Víš, aby měl čtyři útočníky. <laughs> jo. A nikdo by z nich neběhal. <laughs> <laughs> Ale tak Igain toho naběhá. No, Igain to je velký atlet. atlet. Ja, jako, jakože za mě vždycky, Mofarach. když se tak čtu, tak pro mě je to vždycky uká... Nebo takový jako nepochopení toho celkového smýšlení. Vem si, že ten člověk vlastně vedl United, jo, vedl jako jeden z těch větších evropských klubů. A vem si, že měl v týmu tři, nebo minimálně, i kdyby tam nebyl Falcao, tak minimálně Runího s Fampersím. A místo toho, aby typologicky se snažil hledat někoho, kdo by to trochu jako, víš, rozíbal někoho, kdo byl silný jeden na jednoho a tak dále, což v tom týmu tam nebyl jako absolutně, ale absolutně nikdo. Martial. OK, Martial, jediný. Tak ti tam prostě hledá dalšího statického útočníka a jenom se zastavu, ono i kdyby přišel ten leva, tak i tak prostě máš to hráče, ale absolutně by, jakože to nedávalo smysl, to jako ten Iguin, to je úplně jako Hlavně Austin, by to by nedávalo smysl, když hraješ za so zálohou ty vole Felajny a kdo tam ještě veľa ho hral v té době? Já nevím. Kerik asi. asi. Kamu hrál, podle mě hrál, Asi Kerik tam hrál. Je to možný, no. No, ale, ale jakože tohle je jako fakt crazy, no. Jak, jakým způsobem. Protože vem si, že tenhle člověk měl vlastně výst celý ten klub a pro mě je to až jako šokující, že vůbec jako nepřemýšlel na nějakou typologii těch hráčů nebo na něčem podobným, ale vůbec jako. Tam to bylo čistě jenom o tom, chci výborný útočníka, protože nedáváme góly. Hm. A pro, pro, pro mě, jako vždycky, když něco takového čtu, tak pro mě je to až neuvěřitelný, že někdo takovej mohl trénovat v tolika velkých uh, evropských klubech. Já neříkám, že je to špatný trenér, ale podle tohohle, co řekl, tak je to pro mě jako záhada, jakým způsobem se tam dostal a jakým způsobem nad tím dlouhodobě přemýšlel a že to vůbec někomu dávalo smysl v takhle velkých klubech. Ať už to byl tak Bayern, na Barca nebo Pojďme si upřímně, a jak jsem vydal ligu No, já spoj. vím, já vím právě. Holandsko, třetí město na EURE, mm -hmm. Barcelona, prostě. Na Fanchála, prostě na jeho kariéru, nemůže nikdo povedat pro mě pol slova. Jaký je, je, mm. je to prostě výstřední člověk ze so zvláštnou. Prostě... Ale tam nejde o to, jestli je výstřední nebo jestli je zvláštní. S tím já nemám problém, já jsem chápal jeho herní styl, co se snaží tomu týmu dát, ale v momentě, kdy víš, mě jde o to, co ten tým tehdy potřeboval, a ty, veme... ty přemýšlíš nad něčím. Tak on potřeboval v rade pohyb. No a právě proto nechápu, co by tam dělal Igoin nebo hmm. Bože, keď se na ten tým spomeniem, tak mě chytá depresie. Hmm. Bože. No to byl naj... no... najstatickejší tým, aký jsem kedy viděl. No, to bylo Z všetko. rovnakého dvoudu jsem se těž snažil získať Sadia Maného a Riada Mahreza. Um, ako, to je vlastně v souvislosti, aby ste chytili tu nitku opět, že chcel mať v týme rýchlych krídelníků. Thomas Miller byl taktiež na mojom zozname. Na pozíciu stredného záložníka som cel Kanteho. Dokonca som sa pokúsil podpísať aj Jamesa Milnera, ktorý bol v tom čase už dost starý, ale za to veľmi multifunkčný a disponoval vodcovskými schopnosťami. Do obrany som cel Serchia Ramosa a Matza Humelsa, pretože naša defenzíva nebola práve najsilnejšia. Oni dvaja boli mojimi hlavnými cieľmi, ale žiadného z nich sa nám nepodarilo získať. Neviem prečo, keďže ako manažer som nebol zapojený do rokovaní, po mojom odchode skončili hráči ako Riyad Mahrez a N'Golo Kante v Manchester City, respektíve Chelsea, zatiaľ čo United ich získat nedokázal. Bolo to pro mě velmi zvláštne. Tak za mňa asi prvý dôvod, prečo ich nedokázali získať, bol práve Fan protože pretože ja by som do Fan United nešiel nikdy. No to v žiadnym prípade. Prostě to tam... bolo, to proste podľa mňa ešte aj tí futbalisti, ktorí často nerozmýšľajú nad tými prestupmi a nad tým štýlom a nad tým všetkým, tak věděli o tom, že prostě v United pod Fanchálom za kapu. Lebo já, ja, keď si na to spomeniem, tam možno boli 4-5 zápasy, které byly fakt akože brutálne zo United. Ja si na to spomínam, že fakt po nejakých 4-5 zápasoch som tak toto je prostě mašina. Ale to fakt boli, že zápas 5 dní, nič, alebo 5 zápasov nič, ďalší nejaký slabší zápas, potom sem tam nejaký výborný, ale z celkového hľadiska Katastrofa. Ja radšej asi beriem toho Moesa, ktorý aspoň skúšal menit všetko, prostě raz hral na centre, dali tam 100 stagner, potom sa snažil že hmm. tak, tak, tak aspoň niečo menil. Fanchal, prostě ďalší zadubenec, trenér, prostě vyslovene, poviem to, možná až taký trochu arogantne sa vysmieval všetkým fanúšikom a novinárom, ktorí do něho kýdali a keď náhodou vyhral zápas, tak sa im vysmieval. Ale to bol des. dáž, nějaké si spomeniem na toho Felajnyho, jak tam pobehoval, Di Maria sedel na lavičke, Herrera, ktorý tam byl jediný, ktorý vtedy ešte vedel behať a vedel možno ještě aj prísať smerom dopredu. Ten segel mm. na lavičke tiež. No a zostáva Runy, Falcao, Van to je... A za ním a Kerik A za ním je Kerik s Felinem a ešte možno tam bola aj Mata niekde, možno z lavičky. A je to možný, no. Tak ja neviem čo. A na jednu stranu se sťažuje, že obrana nebola práve najsilnejšia a Phil Jones hrál právě ho a rozhrával akci United. Já nevím, a rohy na to kopal. Problém. Já nemám slovo. A kopal jako, rohy, jo? Kopal rohy, jo, to. no. Jako, myslím si, že naprosto každý do jednoho fanoušek United je velice rád, že fanchal nemá z United už společného vůbec nic. Mm. Jakože, za mě Mojes byl takový šok, ale období pod fanchalem bylo nejhorší. To, to bylo fakt utrpení. Ne. To bylo utrpení, to bylo sledovat ty zápasy, to bylo jakože, no utrpení je podle mě to nejlepší slovo. Jo, úplně to a... neklaplo. A no, ještě tak dodám, že hmm. já mám osobu fan chála, jako myslím osobu jakože rád prostě. Oni, já jsem jakože, já jsem se stále nad ním zasměl, my se páčili tlačovky a tak, hmm. že jako až s odstupem času, keď si dokonce dneska mi vyskočilo na internete, že vlastně je to 4 roky, odkedy Fanhala vyhodili alebo kolko, a bol tam taký jeho zostrych z United. A proste človek sa to za svým časem zasměl, ako tam všetkým nakladal nice a tyho tieho tlačovky a také veci. Akože osoba Fanhala je brutálna a keď mm -hmm. sa zasměť, tak je video, ako Fanchal oslavuje titul uh, s Bayernom na tom ich No na to na, na také té radnici, jo, jo. na, takom, balkóně. takomto balkóne. A on tam kričí z Jape, No a samozřejmě z nějakou z takovou, v úvodzovkách povím, že je tam jako taký holandský, <laughs> nějaký diktátor, tak to povím radšej, prostě on tam úplně mal taký prejav, že normálně, Aha. keby som na tom náměstí, tak prostě, já ja nevím, vejem vlajkami fanchála, prostě já ja nevím, mu tam, volím ho a všetko, Váži si to, Aha. pozrite, prostě fanchal, ako oslavuje titul s Bayernom, je prostě za mě vrchol, Vrchol YouTube a prostě je to, je to strašný strop. Jako tam Kričovec fanatizoval celý Bayern, Prostě je to strop. Prostě vážně, to je. miluji fanchála, No, pojď na Klaudia, brava. Jo, no, já jenom jsem k tomu chtěl dodat, mě taky baví osoba fanchála, ale nebaví mě, jak jeho týmy hrajou na hřišti. Ne, to, to je tragédie. Tam jako ten problém bylo, že mimo hřiště mě to taky bavilo. V momentě, kdy, kdy se přešlo na hřiště, tak začal být problém. <laughs> jo, jo. Taký, jako doplňu, ale mimo ní, prostě fanchál Anchálek Král. Je to tak. Claudio Bravo opustil Manchester City a míří do Španělska. Čilský brankář po čtyřech letech opouští Manchester City. Goldman byl jedním z prvních posil získaných trenérem Pepem Guardiolou po jeho příchodu v roce 2016. Barceloně za ní City zaplatili 17 milionů liber. Bravo během svého času v Anglii vyhrál dva tituly Premier League a dva uh, ligový poháry. 37 letý hráč ale chyběl větší část sezóny 18-19 kvůli zranění Achilovky a proto si v barvách Citizens zahrál celkem v 61 zápasech. Nyní se vrací do španělské La Ligi, konkrétně do Betisu. Asi ne nějak důležitý info, ale City teda bude mít novýho náhradníka a takhle Bravo asi nebude, nebude zrovna dvakrát hezky vzpomínat na to, že odešel z Barcelony, protože když odcházel z Barcelony, tak patřil mezi top brankáře, by se dalo říct. V City si tu, hmm, si tu reputaci hodně pošramotil. A Na druhou stranu, podle mě ani Barcelona nebude nějako. On se reálně vtedy ještě rotoval s Terstegenem, ale všichni věděli, že Terstegen ho i tak ty další sezóně už vytlačí. Mm, Tam to bylo, myslím, s... urobené tak, že Ter Stegen chytal, myslím, Ligu Maestro a brávo ještě Ligu v té poslední sezóně. Jo. Tak to, myslím, bylo. Jo, bolo. jo by bylo to tak, ale. A nevím, v té stejně... poslední sezóně. Prosím. Nevim, že v té poslední sezóně keď Bravo odchádzal, Ale My, možná. Myslím, áno. že jo. Myslím, myslím, že to tak bylo, ale každopádně Bravo neodcházel, kvůli tomu, že by byl horší jak Ter Stegen. to určitě ne. To bylo primárně, kvůli tomu, že on chtěl chytat všechny zápasy, nejenom ne tu ligu. Jo, ale veš z toho dobého hradiska prostě Barcelona, já si rada, že prostě Ter Stegen chytá teraz mm -hmm. on pravidelně a no, že ostal Bravo. Prostě Bravo mal jednu sezónu v City a povedzme si úplně, to že to vedel relativně OK s nohou, tak to právě to, že čo... ani extra ne jako. Ale jakože z tak porovnáj si ho s Hartom, který tam byl v jeho No, no jasně, okay, Tak prostě okay, okay. to bylo prostě Maradona a Pereira, jak to mám tak porovnat. Ale ale prostě on dostal tak lacné góly. Ty Já si pamätám, Teraz, OK, nevím, aký to byl tým, ale prostě úplná šnúrka strela a on to pustil. Jo. On to, ale ale víš co, nič. Kámo, ono ani ta hra nohou nebyla prostě nějak extra no. dobrá, protože porovnej si ho s Edersonem nebo Alessonem. Jasné, je to se nedá, to nedá. Ale keď si to porovnáš s tým Hartom, ktorý tam bol a že Bravo byl okay. fakt dostupný za koľko to prestupoval 17 milionů, hmm. tak to bolo akože good business podľa mňa. Jo. No, je to Ale nevyšlo to. No, a nebyl vc, ve ne. finále, nebyl, ale kdo to mohol vedieť? Kdo to, to mohol vědět, že prostě Bravo to takto nejako pokašľa, nezvládne. Ale jakože dával ten prestup zmysel do tej Barcelony. prostě Guardiola, práce práca s nohou, výborný brankár, tam akože nešlo čo vyčítať. No to, že to už někdy nevíde, je jedna vec, ale všetci sme vedeli, prečo je brávo do toho, do toho City. Jo, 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 yes. Môžeš. Čiro Immobile zostáva v u Rím a to je vlastne niečo, co sme riešili, myslím, v poslednom rozkecáno, že teoreticky by Čiro ešte niekde mohl jít do iného talianského klubu, teda hlavne, a teda asi se to nestane. Čiže podľa, mm. podľa oficiálneho webu klubu predlžil 30-ročný útočník zmluvu o ďalších 5 rokov, takže do 35 A podle talianských médií bude útočník zarábať 4 miliony eur, Eště víc může získat na bonusoch. Immobile hra za Láci od roku 2016, no a v uplynulé sezóně se stal nejlepším strelcom celé Evropy. Immobile si zvolil jasně. Láciu se zaviazala do životě, vyhlásil marketingový ředitel Lácia Rím, no a Láciu si v další sezóně zahraje Ligu Maestro, takže Immobile ho uvidíme i v Ligě šampionů hm hmm. Jenom je, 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 vtipný, že Immobile, vlastně nejlepší střelec Evropy a bude dostávat 4 miliony euro ročně a víš, kolik bere Falcao v Galatasaray? No daj. Pět. Takže okay. <laughs> pět a, a to je, jako to Turecko je na tohle fakt šílený, ty jo. Že oni tam vždycky vemu nějakou takovouhle vyhaslou hvězdu a Extréněho a dají takovýhle počet, takový, nebo takovýhle finance, jako úplně šílený, přestřelený. hm Každopádně Immobile a Lazio pro oba výborný díl. Immobile jo. je ve svým nej, na... nejlepším klubu, v jakém může být a pro Lazio má nejlepší útočníka, který ho může mít. Takže dokonalý mač. Jo, já a... jen ja dodám, a... že keď na jedné straně potom čítám, že do Juventusu mají Dzeko alebo Luis Suárez, OK, tak oni tam půjdu za mm. akože sa fakt maličké prachy Suárez, možno zadarmo. A potom si potom toho Immobileho, že on tam ostává, tak je to možno je trošku luto ale hlavně z toho poradu, že prostě ten Juventus jde fakt po útočníkovi, sice nechápem prečo, ale fakt po něm jdu mm. a že toho imobilého si takto nechali. Ok, možno by Lácio chcelo trošičku viacej penězí a Juventus na to nemá a musí riešiť jiné problémy, ale mm. je to trošku smola, že neuvidíme Immobileho mm, v Juventuse podle mě. Na druhou stranu <laughs> ak Juventus bude robiť to, čo robí, tak klidně se může stát, že Lácio to další rok doklepe ještě ďalej, jako to doklepalo v tejto sezóně. Je to možný, mě, mě, bych toho restartu, tak podle mě mají skudy to. Měli by určitě velkou šanci, no ten Velou restart šanci. jim hodně, hodně uškodil. Ale, ale uvidíme, co bude příští rok, jako zároveň uvidíme, jak se bude chovat dál Juventus na přestupovém trhu. Samozřejmě v momentě, kdy tam prostě vemou Jacka do tak jako asi chápem, že to nepůjde správnou cestou, ale ale přestupák začíná, budeme chytřejší na konci přestupáku, kdy budeme víc vědět. A zároveň, co jsme říkali o Tottenhamu, tak to stejný říkáme i o Lácio. Pokud tady máme nějakého fanouška, který pravidelně sleduje Lazio. A ten Juventus. a jakoby myslí si, že o nich jakoby něco ví nebo tak, tak rádi, rádi ho přivítáme v podcastu. Napiš buď mě nebo Vilkovi na Instagram, na osobák. A, a my se s tebou už, už potom jako domluvíme. Na Lazio nikoho nemáme, takže rádi, rádi přivítáme. Další téma je Willian, který říká, že cílem Arsenálu je do tří let vyhrát Ligu mistrů. Připomínám ne, jakože zúčastnit se ty Ligy mistrů, ale úplně vyhrát. 32-letý Brazilec vědí, věří především svému manažerovi Mikelu Artetovi a jeho plánu. Jedním z důvodů, proč jsem chtěl tříletou smlouvu, byla součást velkého plánu. Nechtěl jsem být jen nějaký hráč, který projde klubem. Když jsem mluvil s manažerem, řekl mi, proč mě potřebuje na tři roky. Za prvé se chce dostat co nejrychleji do Ligy mistrů a tuto soutěž vyhrát do doby, kdy já skončím. A to je přesně to, co jsem chtěl slyšet. Byl jsem v Chelsea 7 let, vyhráli jsme všechno až na Champions League. Doufám, že tento přesun mi tuto trofej přinese. Stejně jako další mistrovský titul. já jsem vždycky rád, když jako fotbalistům nechybí ambice. Ale upřímně, kdo by si vsadil na to, že do tří let Arsenal vyhraje ať už Ligu mistrů, nebo Premier League? Přijímám sázky. Já nevím. Co, Co nevíš? <laughs> Co na to povedat asi? <laughs> <laughs> no tak, ko hele, kolik by si si vsadil na to, že Arsenal vyhraje do tří let? A, a neříkám, že OK, on chce vyhrát oboje, on chce vyhrát jak Ligu mistrů, tak Ligu, ale dejme tomu jedno, jako aby se byli... Jako tak trošku tak podle mě při tom kurze tak podat za by úplně stačilo. Jako za 10 korun. No, eur. Eur, ok. Tak to by to by tom, pri tom kurze, tak jakože podle mě celkom solidná částka, či víš, <laughs> <laughs> na, na sváču by bylo, podle mě. <laughs> to, by by, to, by byla sváča v hodně hezký vile. No, prostě. <laughs> vlastně. to je jako, to by, to by, byla sváča a k tomu ještě barák. Samozřejmě Arznau to prajeme, ale na druhou stranu, keď, si pozrie že Arsenal nevyhrál ani raz v historii Ligu mistrů a ten mm. Man mali už povím to ďaleko, možno 5 lepší, jako ho mají teraz. No. Či se to už přehnal 5krát? Ne, já bych přidal. A Takže ho prostě mali fakt, prostě Arsenal 2004, to je prostě legenda za legendou, a je prostě ty jiné mm. roky 2000, a klidně aj to 6, aj a ještě potom s tím fanpersím Persim na stream to nebol tak špatný hmm. Arsenál, Arsenal. Akože určite mali jo, jo. šance daleko, daleko väčšie ako hmm. Arzenál, Tento, ktorý má v obrane Sokratisa a Davida Luisa. Aj keď im už prišiel Gabriel. Ale aj hmm. tak. prostě ne, za, mě by to bol, ne, za mě by to bol ne. obrovský zázrak. A keď to vie, možno bude toto prestupové obdobie nějaké dobré, možno aj ďalšie a nakoniec o 3 roky. Ako za 3 roky sa dá urobiť fakt veľa. Pojďme je to tak, prýmě. jako dá, dá, dá určitě, se ulobit, jako takhle. Ne, že by to ale... nebylo možné, ale já tomu třeba absolutně jako nevěřím. Ani na to jako, nevěřím tomu ani já, ale za to. Ani to současné přestupové období není nějak jako special. Neříkám, že je špatný. Je je dobrý, ale je dobrý na arzenál V hmm. momentě, kdyby takovýmhle způsobem nakupovala Chelsea, United, City nebo Liverpool, což Liverpool vlastně nekupuje nikoho, ale víš, že jako neřešil bys, ty vole, do, do, ja do jakéhokoliv jiného velkého klubu, bys nedovedl představit, že vemeš Viliena a dáš mu smlouvu na tři roky. No. Prostě to je úplně unreal. Ste stejně, ta stejně tak uh, ten Gabriel do obrany. Neříkám, že je to špatný obránce, ale na druhou stranu není to ten typ obránce, který přijde do týmu, který má Ligu mistru. gumistru. Mm. Kdyby, kdyby prostě měli do já nevím, do Bayernu, tak si budeš klepat na čelo, co tam bude dělat. Mm -hmm. je to asi tak. No. Takže jako... se dá jo. fakt udobit veda. Prostě Arzena má je mladíkou, a Arzenál fakt za super robotu, ale... Jo. Za mě... Mňa... tam, tam je potřeba by je to být te... obrovské, Poslední... prekvapenie. obrovské prekvapenie. Obrovské prekvapení. Obrovské futbalové prekvapení, aby Arsenal dokázal být prostě <laughs> fakt vítěz Ligy Majstrov pre sezónu. Kedy to bude? Teraz je 20, 21, 21, 22, 22, 23. Ako kľudne o 3 roky, ak tam bude, mm. tak nám to napíšte pustite si tento podcast no. a můžete nám to natřít, ale fakt šance, šance je vždy, pozme si úprimně, ale jo. minimálna, podle v tomto případě. Hmm. Hmm. Ale víte co? No. Uh, dáme takovou minisářku. Okay. Když Arsenal vyhraje do tří let uh, ligu Mistru, jo, tak první, kdo mi to napíše na můj Instagram, na mé directu. <laughs> tak první, kdo mi napíše na můj Instagram, že vyhráli tu Ligu mistrů, tak ho beru na libovolný zápas Arzenálu. Prostě pole, poletíme spolu na Arsenal na zápas, jaký na libovolný zápas, jakoby ta jedno Liga mistrů, Premier League. Pokud do tří let vyhraje Arsenal Ligu mistrů, tak první, kdo mi to napíše na Instagram, prostě v momentě, kdy vyhrajou, a, a, potom mi to prostě hned po zápase napíše, ne, že to budou psát lidi během zápasu, no, jestli to finální kdy stane, tak ho beru na, na zápas, na jakýkoliv zápas Arsenalu, který on si vybere, ať už doma nebo venku, je to, bude to čistě, čistě, na něm. Jdem si naplánovat zprávu, že ti rovno pošle po odpískání. <laughs> OK, OK. <laughs> Jakože v tomhle jsem fakt ty vole, si tak jako jednoznačně jistý, že... A na druhou stranu by to byl zase hezký příběh, kdyby se to stalo. Takže bych z toho měl asi i radost že, že prostě byla by to sranda, bo, mám rád příběhy, takže když Arsenal vyhraje tu ligu mistrů, rád někoho vemu na Arsenal a samozřejmě mu to celý zaplatím. Mm, je to trošku, máme tu teda z dalšího tému, trošku starší a sága, respektive určitě jste ji zachytili a to je ta, že vlastně mm. Harry Maguire je vinný z napadnutí a pokusu o úplatok. Anglickému futbalistovi vyminal grecký súd stres 21 měsíců a 10 dní odňatia slobody s podmienečným odkladem na 3 roky. Uznal ho vinným z napadnutia a pokusu o úplatok policajta v súvislosti s bytkou na ostrove Mykonos. Reprezentant Albionu sa na útornějším súde na susednom ostrove Syros nezúčastnil a po sobotnejšej výpovedi ho prepustili na slobodu a mohlo pustiť Grécko. Proti verdiktu sa plánuje odvolať. Zostávam silný a presvedčený o svojej nevine v tejto kauze, vyhlásil Maguire podľa BBC. On má vlastne na BBC myslím taký trochu dlhší rozhovor a tam povedal, že ak by se to stalo někomu jinému, že zachoval by se rovnako, protože oni tam mali nějako urážať a nevím, čo jeho, myslím, sestru, alebo manželku, alebo kamarádku. Já jsem popravil tuto sagu mm. a jako fanoušek United nějakou uh, neriešil, lebo mě takéto věci nejako extra nezaujímají mm. a neberu, ale nějako som se tam zdohadal, že prostě ten Maguire tvrdil, že prostě, že ak by to urobili tebe, tak zachoval by si sa úplne rovnako. Yeah. Ale nějak detailně ah. som to neštudoval. Mm. No a ešte dodám, že vlastne Futorok sa objavil v nominácii Anglická, ale potom ho vlastne Southgate uh, vyradil. No a mám tu ešte jeden citát na základě toho spo uh, který ktorý vlastne je takto poviem, od začiatku. Manchester United sa v reakcii stěžuje, že obhajcovia a futbalistům mali minimálny čas na prípravu. Tam prokuratura prokuratúra totiž obvinění a dôkazy predložila údajně iba krátko pred začiatkom pojednávania. Na základe toho spolu s množstvom dôkazov vyvrácajúcich obvinenie sa právny tým Harryho Maguirea proti rozsudku odvolá. Obhajoba pôvodne žiadala na pre času o odročení procesu. Já hmm. ja, ja také zachytil som, že sa tá kauza stala, ale mne tyhle věci ako také moc ako No. Jo, a taky tak... som zachytil vlastne dlhý rozhovor s Maguireom a on tam něco v tom štýle povedal, že že to neľutuje, alebo nějak takto a že proste mm. keby sa to stalo někomu jinému, tak se zachová asi rovnako. Niečo tam malo být, že ich mali tam nejako urážať, alebo mali, myslím, ještě Maguireovi, myslím, vstúpiť na koleno a povedať, že tvoja kariéra skončila, alebo mm. také, čo si vieš, a to sú veci. No jasný. Možno úplnú pravdu sa nedozvíme, protože nějaká pravda asi možno z Maguireovej časti, možno nějaká pravda z tej druhej strany a niekde yeah. v strege sa to asi pretne, ale uvidíme, čo to dá, no. Yes. Uh, Jajature vidí v Citizens čas na změnu. Okay. Pep Guardiola dokázal ovládnout Champions League dvakrát s Barcelonou, ale pak se mu to nepovedlo s Bayernem Mníchovem a v Manchesteru City se mu to také nedaří, i když pokusů už měl dost. Manažer byl podepsán proto, aby tuto trofej přinesl. V tuto chvíli je situace taková, že se mu to znovu nepovedlo. Můžete vidět kluby, jako je Liverpool, které na přestupovém trhu neudělali tolik práce, co Citizens, ale i tak tuto soutěž už vyhráli. Je to docela zvláštní a je to zklamání. Každý ví, že Pep je skvělý manažer, ale v okamžiku, kdy věci neběží tak, jak by měly, je čas na změnu. Uvidíme, co se stane. Pep rád dominuje. Chce mít poslušné hráče, kteří budou dělat to, co řekne. Takový vztah se mi nelíbí. Respektuji svého trenéra, ale nejsem jeho věc, ani jeho majetek. Ostatní hráči to nepřiznají veřejně, ale někteří už mi řekli, že ho nakonec nenáviděli. Z hodně manipuluje, hlavně si jich myslí. <laughs> Ture prostě ten má jako non-stop problém, já neříkám, že částečně v tom pravda není v tom, co říká, ale za mě jsem stoprocentně na straně Pepa než, než, než Tureho, který prostě si tam stížuje ze na dort, nebo víš, má furt problém s tím, že nedostal dort pět let zpátky, to je, víš, jakože částečně nějaká pravda v tom asi je, na druhou stranu Kaun. Guardiola odvádí výbornou My práci povedz, prostě v City. Či by nějaký normální sportovní ředitel, alebo od už je priamo majiteľ toho City, kdyby hmm. keby ho odvolal toho Pepa, ako, kde on reálně by chcel posunout ten klub, kým by hmm. ho chtěl chcel vyššie posunúť. Hmm. to je už taká doba, že už ty ten Jaja tam bude rozprávať, že vyhoďte trenéra, neviem čo všetko. Veď hmm. ten Pep je prostě z dlhodobého hľadiska to najlepšie, čo mohlo City stretnúť. A to, že nevyhral Ligu majstrov, veď on dva roky totálně dominoval Premier League ako nikto nikdy. A ještě a... aj to je mu málo a povie, že, že by mal Pep skončit, že je to sklamanie, Ako OK, všichni čakajú od Guardiola velké věci a víme, že trošku si to Guardiola v té ligi majstrov poslal aj sám, ale vyhodit Pepa, to jste blázon. Mm -hmm. <laughs> bál... v... v Lise Mistru si to 100% podial sám, ale nic to nemění na tom, že je to top, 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 top manažer. A dobře, jakože jsou top, top, top manažery, které prostě jakože vyslovene zlyhají v nejakom klube. Vít, Mourinho zlyhal, zlyhal Zlyhali aj ostatní top manažery. Dokonce ještě i yeah. Klopp v tom raz hral o zostup. Zlyhali. Ale mm -hmm. prostě Guardiola nezlyhal a stále predvádza top výkony. Protože je že yeah. nevy sezóna, můžu OK, volat. Ok, je to normálna věc, ale skončit dvakrát prvý, potom raz druhý a reálně být prostě nejlepší v Anglicku. Ja. Tu první sezónu teda byl jako nebyl určitě první, to byl myslím třetí. nebo něco No ale první. už tam je vlastně čtvrtý rok. No jasný, teď, teď začíná čtvrtý. Bo myslím no. čtvrtý, prvý, prvý, ne. druhý. Jo, č, počkej, teď začíná. Už čtvrtý rok, kámo. Ne, pátý už, ne? Ne. Protože skon, počkej, že oni skončili čtvrtý, potom byli první, první, druhý. No začíná pátý, začíná pátý, začíná pátý. No, začíná pátý. No, ale tam, suzónu, je, tam je, čtyři tam je roky, lebo tam je někdy od leta, dajme tomu od júla, teraz je august, že je tam čtyři roky, dajme tomu a dva měsíce. No jasný, jakože čtyři sezóny má prostě za sebou a začíná pátou. Či? No takto. tak to, presne tak ako vravíš. Okay. A vidíš tam jeden důvod, proste ten tým je na něho zvyknutý, ten tým predvádza mm. kvalitný futbal, má kvalitné výsledky, minulého roku vyhrali domáce treble, prostě vyhrali ligu, pohár a ďalší pohár a prostě mm. stále to úspešné období, klub vyhrává trofeje a ten manažer je tam 5 rokov bez nějakého záblesku toho, aby klub smeroval dole. Prostě on si drží tak výborný štandard. To, by sme povedali v roku 2004, že prostě Ferguson musí skončit, lebo už 4 roky nevyhrál Ligu majstrov. Alebo potom v 2009, <coughs> že opět 4 roky nevyhrál Ligu majstrov. A to prostě, to nejde stále. No, jasně. A, a to se nedá. A právě možná, kdyby Pep skončil dva roky po sebe druhý, tak by byla úplná akože škoda odvolat, protože klub logicky nějako cykluje. Je na vrchole a potom cykluje směrem dole. Je to prostě prirodzená kryvka. No, ale ide o to, že když na tom druhém místě a na něm se drží a reálně se potom vyšplhá hore, tak tu krizi zvládli a opět jsou na vrchole. Hmm. Horší je samozřejmě, hmm. když ten klub někdy spadne na 7. 8. místo, jako to bylo v případě United. Ale prostě, hmm. ak reálně přijde pokles formy, ale klub klesne minimálně, že fakt jen ten jeden top klub, který je právě teď na vrcholu, ho predbehne, tak za mě to absolutně žádná tragédie neje. Prostě no podívejte si na United. 2009 prostě fakt vrchol úplný anglického fotbalu potom ještě, myslím dali ten titul a potom byla krivka dole, 3-4 roky boli fakt druhý, tretí, tretí myslím alebo ako a potom prišiel nový United, nový Ferguson a opäť boli na vrchole a nikto jim hmm. dokázal konkurovať. Čiže je to prostě normálna věc, že kluby nejako cirkulujú, ale keď stále sú okolo toho, keď sa pohybují okolo toho vrcholu, tak já ja osobně nevidím důvod, prečo by tí manažery mali odchádzať, zvlášť tak vynikajúci jako Pep. No prosto súhlasím. Čiže... Tam ještě se nabízí krásný, příklad i Chelsea, že vlastně tam taky přišel vlastně pod Mríním to bylo, že přišel fakt se šup dolů a v ten moment samozřejmě je potřeba toho trenéra vyměnit. Ale a ani tak já jsem úplně nebyl tolik na straně Chelsea, že bych ho vyměnil. Ani, ani, ani Ranieri ho jsem tehdy nechtěl, aby vyhodili, přestože přišel velký sešup. Takže já, já jsem většinou, pokud to dává nějakým způsobem aspoň trochu smysl, tak já jsem, nebo snažím se být většinou na straně nějaký ty dlouhodobý koncepční práce a nevyhazovat je po pár nepodařených zápasech. Jo, no, kterých bylo v případě Guardiolu za 4 roky fakt málo mm -hmm. ok, prvý rok neletajme, ale tam ten hrácký káder nebyl na také úrovni aby dokázal konkurovat tým ostatním mm -hmm. klubům yeah, yeah, yeah. a počkejte konteho uh, jo a tu desiatku můžeme potom rovno preskočit protože tam už máme nové informácie Čiže idem konteho mm. Antonio Conte zostáva na lavičke Interu Milano. Inter v oficiálnom stanovisku informoval, že s Contem absolvoval konštruktívne stretnutie zamerané na kontinuitu a stratégiu. Obě strany sa na ňom zhodli na, základný, na základných veciach, aby mohli ďalej spolupracovat na projektoch klubu. Conte predtým naznačil, že by mohl na lavičke Interu skončit už po jedné sezóně. Jeho zverenci v uplynulej sezóne obsadili druhé miesto v ligovej tabuľke za Juventusom Turín a trofej im tesne unikla v Európskej lige, keď vo finále prehali z FC Sevilla. Conte sa tam, myslím, opět nějako tam obuval do vedenia nejakej a nějaké podpore a nevím čom všetkom, dokonce už bavilo, že Allegri má byť tým bužom, ktorý ho nahradí. Každopádně já ja jsem asi rád za Inter, že Conte ostal. Je to prostě týpek. Mě osobně trošku menej sympatický, ale tu prácu, jakou za rok odvědol v Interi, to je mm. niečo brutálne. A ak Excellent. chce ještě trošku väčšiu podporu vedenia, tak já ja jsem za, protože oni musí vidět, mm. že prostě ten Conte proste odvádza mega robotu a nedat mu možno ty financie alebo tu podporu, nevím či finančnú, alebo o jaké podpore tam ten Conte rozpráva, tak by bolo možno trošku na škodu protože mm. bavíme se reálně možno o najlepšom Interi od čas Mourinho, a to už je niečo. Jo to je 10 let prostě no to je, to je extra dlouho a za mě jednoznačně Conte se zaslouží jakoukoliv sebe, sebe menší podporu Interu a jestli Inter má nějaký ať už finanční možnosti nebo, nebo jenom to může být z hlediska třeba uvnitř klubu, že nen podporu nebo s jako. Tak za mě jako jednoznačně jednoznačně si to konte zaslouží ta práce, kterou odvedl za ten rok je je fakt brutální. Vybírá si hráče přímo do svého stylu. Dělá to rozumně, dává to smysl. Za mě Jde trošku zbytečně po starších hráčích. Teďka jsme viděli, že vlastně Kolarov vydal, nevím, jestli už to je Ofiko v momentě, když jde nesu, Ofiko. Asi ještě ne, ale už se to k tomu blíží. Takže nejsou to předtím Young, že jo. To jako nejsou úplně, úplně hráči. Vlastně Alexis taky okolo 30, že jo. Takže není to možná pro dlouhodobou vizi toho klubu úplně ideální, ale momentálně s těma financema, který má, tak odvádí konte famózní práci a jakým způsobem ten klub dokázal takhle rychle posunout, tak je, je za mě obdivuhodný a zaslouží si všechen respekt. Na druhou stranu má tam stále poměrně mladého Lukaku a má tam poměrně mladého, respektive úplně mladého Lautara, teda skupili Hakimiho, taktiež mladý borec, dále tam mají Barelu, opět mladý hráč, škriňár, Bastony, devryť prostě těžně nějaký, nějaký jakože starec, Vlastně mm -hmm. ideální futbalový vek Brozovič, takéž ideální futbalový vek Eriksen, 28 opět ještě žádná mm -hmm. tragédia, zvlášť v Tarhianské mm -hmm. lige a to, že tam príde fakt trošku starších hráčov, my se z toho stále smějeme, já jsem se tiež z toho směl z toho Kolarova ale mm -hmm. akože na druhou stranu fakt také lacné riešenie na jednu sezónu. Mně třeba Kolarov dává úplně smysl smysl to, to, zmysel to dává, já ja se na tým zasmějím že prostě vlastně ďalší 35 ročný borec Hmm. Ale jakože jako s Kolárovem vůbec, ale vůbec žádný problém. To je prostě výborný Milion eur a prostě keď ten Inter viac nemá, respektíve možno ta ich prvá voľba na toho ľavého wingbeka nevyšla. Možno Chelsea si pýta veľa zálon za Palmieriho. Ťažko povedať. Hmm. Možno Inter nechce prihodiť viacej, tak povie si OK na jednu sezónu. Prečo nie? Akože nie je to taký ten štýl prestupu, který my máme rádi, nějaký koncepční a tak, mm. ale někdy asi to pretrpíš rok počka s tou, respektu, akože s tou kvalitou, kterou máš, protože stále bude asi lepší Kolarov a Samoa, který tam ani nehrál, alebo Biragi a, a tak dále. Čiže... A, a hlavně on Janko odehrál jako relativně Zolidnou dobrý úrok. Takže áno, vlastně pokud, víš, bude se tam točit s Yangem, a já v tom problém třeba vůbec nevím v tom Kolarov. Kolarov je vynikající wingback a hodně špatný klasický back. Jo. Což znamená, že on směrem dopředu má fakt úžasnou levačku, má boží levačku, takže já si myslím, že pro Inter samozřejmě záleží, jak na tom bude fyzicky. Ta pozice wingbacka je hodně fyzicky náročná ale pokud to zvládne fyzicky, tak o jeho technických schopnostech nemám vůbec žádné pochybnosti a tam za mě Kolarov může, může excelovat a hodně z toho může těšit i, ať už Luka nebo Lautaro. Jo, a vydal za mě OK hráč, který už má asi nejlepší za sebou na druhou stranu. Na rozšíření kádru víme, že ta lavička Interu v, tej, v tom tej strege zálohy, prostě Gagliardini, Valero a kdo tam ještě je, Vecino, prostě to nejsou mm -hmm. borci, kteří tam asi ten vydal bude stále lepší. Hmm. a zadarminko podpísať ho, dať mu nejakú normálnu zmluvu. No právě, normální... mém, no co jsem jako četl, tak on by mne dostával celá raketu, že by dostal 6 miliónov to fakt. ročne. Ja no. nevím, o zmluve sa baví, ale len viem, že tam má ísť, ale tieto detaily, že akú zmluvu, na ako yeah. už neviem, ale akože z pozice rozšírenia kádru asi povím OK, ale už tyto finančné věci jsem nějako neštudoval, čiže mm, mm, ak mu tam dají nějakou raketu na věda roku, tak opět budem prutí hlavou. Ale... No jasně, tam tam hodně záleží, jaká to, v jaký výši ta smlouva bude a na jak dlouho, to je jo. asi jako klíčový, ale vzhledem k tomu, že by měl přijít zadarmo, tak ta smlouva pravděpodobně bude větší než, než normálně. Já už jsem čítal dokonce, že aj Nengolen asi bude ostávat. Mm -hmm. To by nebylo špatný vrát, vůbec řešení. To by nebylo špatný, no. Hm. Jako Volej. těch variant tam Na jako a vydal spolu v zálohe, to nechceš, kámo. Proč tomu nechceš hrát, no? Proti tě zjedí, prostě. Jako <laughs> úplně tě zjedí. Máš strach z toho. No, asi tak. Okay. Pojďme, na, pojďme na tu jedenáctku teda. Tak můžeš. Hmm. chceš říct tu desiatku a updateňeme informace. Hmm, můžem jenom ve zkratce o tom mesím. Vlastně Můžeš ty informace asi updatenout, protože tam podle mě budeš mít víc info, jak já. Čiže máme tu zprávu, že vlastně Messi oznámil Barcelonu, že chce zrušit zmluvu, klub to potvrdil, ale nejnovější informace asi pol hodiny stará, respektive hodinu možno stará. Já bych som má někde rychle chcel najít to ja, přesné to, vyjádření to, toho. Počkej, já to najdu. Už to mám. Uh, prečítaj to. Mám to přečíst? Jo, jo, prečítaj to, lebo já to nemám. OK. 30-letý Messi informoval Barcelonu o své touze odejít minulý týden, krátce po skončení sezóny v níž klub skončil bez trofé. Messi o vyjádření teďka. Nebyl jsem šťastný a chtěl jsem odejít. Nebylo mi to umožněno, takže zůstanu, abychom nešli do soudního sporu. Management klubu vedený, vedený prezidentem Bartomeuem je katastrofa. A Budu pokračovat v Barse a můj přístup se nezmění, bez ohledu na to, jak moc jsem chtěl odejít. Chtěl jsem pryč, protože jsem chtěl prožít svá poslední fotbalová léta šťastně. Poslední dobu jsem se ale v klubu šťastný necítil. Byl to hodně složitý rok, trápil jsem se při tréninku, v zápasech i v kabině. Barsa mi dala všechno a já dal všechno jí. Myslel jsem, si a byl jsem si jistý, že můžu odejít zadarmo. Prezident vždycky tvrdil, že na konci sezóny se můžu rozhodnout, zda zůstanu nebo ne. Nyní se točí na faktu, že jsem to neřekl před 10. červnem, i když jsme 10. června stále hráli La Ligu během téhle strašné koron koronavirové krize, jenž změnila celou situaci. Byla tu ještě jedna možnost a to jít k soudu, ale proti Barce bych k soudu nikdy nešel, protože je to klub, který miluji a který mi dal všechno od té doby, co jsem přijel. Je to klub mého života, mám tady svůj život, řekl Messi. No, to je to je celý. Hmm. Za mě u mě Messi jakože brutálně stúpol, že prostě si to nechcel vydupať. Na druhou stranu, Barcelona je úplně bláznivá, že ho nepustili. Hmm. A opět to Bartomeu u, u fanoušiků podle mě posral, protože to Messiho vyjádření je za mě velmi přímé a dokonce z něho až cítit, že prostě tam fakt nechcel ostať no, hmm. to doslova je to trošku to. Taká, je, to, je mi až trošku ľúto toho Messiho, že možno si mohli zkusit hmm. skúsiť niečo iné a že mu to nebolo dopriané. No to stane za rok. Jo, akože za rok OK, ale už to je také, vie, že chcel by si reálně nešťastného Messiho v týme. Ako, veď to bude... S platem 30 teraz bude, ročně. Teraz bude hrať zle. reálně bude hrať zle. Dajme tomu. Hmm, Preto to si, ne si nemyslím, kámo. Uh, okay, nemyslím, ale nebude ale představ si ten scenár. Messi ale to, to sa nestane. Zle dostane takú kritiku. Kámo, to bude, to bude škandál, dostane kritiku, ak bude hrať zle. Všetci budú hovoriť, že to má na tom nastaláme, že nebojuje, že už je mysľou mm. preč a blá, blá, blá. A to bude, a to stav sa to bude. Prostě len mm. prvý zápas odohrá zle, alebo odohrá len dva zápasy z deseti zle a toto budú prvé komentáre, ktoré prostě bude šítať, že už se na to vysral a že nebehá a nevím, čo všetko mu budú teraz vyčítať. A za mě je to úplně mm. zlé rozhodnutí zo strany Barcelony, že ho prostě nenechali. Jako určitě bude pod obrovským drobnohledem, ale nevěřím tá. tomu, že, že Leo bude hrát zle. To tomu vůbec nevěřím. To... Já ja, ja, ja nevím, že tomu věřím. Já ja vravím přesně si tu situaci. A to vravím, nemusí hrát zle mm. ani pol sezóny. Já ja vravím, bude hrát, odohrá dva zápasy z let 10. A toto mm. bude reálně o sebe čítať. Jo. A to je jo. za mě to je najhorší scénar a fakt mi toho Messiho ho ľúto, lebo fakt vidno z toho vyjadrenia, že prostě chcel odísť, v Barcelonie nie je šťastný, tréningy, ako povedal, zápasy, kabína, čiže ani v kabíne to nie je ideálne. Mm. Je, je to, škoda. Je to, je to obrovská škoda, no a... An, mm. je to škoda aj pre něho prostě. Mm. Nikto nechce být mm, tam, kde prostě byť nechce. Či už sa týka vzťahov, práce, OK, někdy v práci povie, že OK, musíš někedy něco prekusnout, ale on to asi pro mě už prekusuje trošku dlhšie a hmm. nikto nikdy nechce ostávat na silu a být doslova vezněný tam, kde být nechce. To nepoznám hmm. člověka, který by s tím souhlasil, že někdo ti prikáže buď tu a ty tam budeš, aj když nechceš. Prostě odídeš, utečeš, já nevím, vybiješ okno v úvodovkách. Hmm. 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 si to neurobil a to je jako, je to... velké ta... gesto, na druhou stranu hmm. to škoda takhle, na druhou stranu, proč se to jako nestalo, tak je naprosto jasný, protože Bartomeu, kdyby ho pustil, tak je prakticky úplně jakože... No, má obrovský problém, protože on potřebuje vyřešit, já si myslím, že on by ho prodal za těch 100 mega. Já, já, si myslím, že by ho pustil za těch 100 mega, protože to, co se momentálně v Barceloně řeší, ani není to, jak dopadne příští sezóna. To, když to trochu přeženu, tak je každému jedno. Uh, nebo ne každému, ale jako ve vedení klubu, protože je primárně zajímá, aby dohnali ty finanční ztráty, které za to svoje období napáchali. A to prostě ty si nemůžeš dovolit pustit Messiho v takovým v ten moment. Samozřejmě, pokud bys ho prodal za 100 mega, tak je to něco jiného a hlavně vem si, že Messi, jenom to, že Messi zůstane v klubu, tak bude stát klub 30 milionů euro ročně, plus minus za pla na platě. Mhm. Uh -huh. Aha, ale když takže... je zadarmo. Prosím? No jasně, a to bude... Ty vole, to bude kámo. Já, já před... To... Hele, tohle je něco, co my jsme ani nečekali. My jsme předpovídali Barce jako velice, velice nepěknou budoucnost, pokud se něco nestane. Co jsme řešili poslední rok, dva, že ta politika je jako fakt šílená. A hráči stárnou a tak dále a pořád se kouká na hráče, kteří stárnou a ty seberou, jo. Věz teďka Ale ono celý se tu ještě uh, dostane to jako takový nový náboj tím, že právě odejde, odejdeme si zadarmo, kámo. To je na tom úplně šílený. Že víš, že on ti odejde, tvůj nejlepší, suverénně nejlepší hráč ti skončí zadarmo po sezóně a to je šílený. Na, na, druhou stranu nevíme, on prostě může se za ten rok toho spoustu změnit, přijde nový vedení a on třeba už nakonec nebude chtít odejít. Jo? Nevíš, co se stane za ten rok. Víš, rok je dlouhá doba, aby... Jo, to je klidně... jako s Neymarom, ten se těž hodí já že už hodí nechce. No, víš, už teďka skoro vyhrál Ligu mistrů, víš, takže jako... Uvidíme co, bude, uvidíme, co bude za rok. Uvidíme. Tam jako nevidíme do toho, co se za rok stane, ale ale nevidím to, nevidím ale to jako to dobře, no. je, je to velká prostě. škoda. Já já doufám, že fakt nepodepíše novou smlouvu, víš, až se vymění vedení a já hrozně rád bych ho viděl eh uh, uh, v jo, ale jako takhle. Částečně jako z pohledu fanouška United jsem částečně i rád, protože prostě City by bylo nechutný zmesím. To to by bylo nechutně kvalit, to by bylo nechutně dobrý prostě. A... A, takže a, rok je, 6... a další rok je potom před námi, Messi bude zase o rok starší mm -hmm, a kdo ví, jako to bude mm -hmm. ako to, bude, ako to bude o rok Práve, právě, no. no takže ako... uvidíme, uvidíme jsou no. len dva v futbale, ale m, nikto nikdy nepovedal, že aj u nich nemůže nastat nějaký pokles prostě mm -hmm. vek zastavíš no. a prostě pokles přišel u každého jedného futbalistu dokonca ještě aj, aj u vyvoleného Zlatana takže... <laughs> jo. jo, je to tak, je to tak. no hmm. O rok to může být celá situace taká, že v úvodzovkách bude Messi rád, že ještě může rad za Barcelonu. Samozřejmě, já si nemyslím, že se to stane. Protože hmm. Messi je prostě genius, ale je to celá nevyspytatelné a celá ta kariéra může dopadnout hoci jak jako. To jo, ale pro mě Messi bude král i za rok. jakože to Jo, akože, ja tam tak že opäť, vieš, že mm. bude ještě možno fakt v úvodzovkách šťastný, že v tej Barce ostal skrz výkonný, ale keď nemyslím, že se to stane, ale nikdy nevieš. Mm. Možno, už po tej to, možno už po tomto roku fakt že straky nejakú chuť do futbalu. To je taky možný, toho se bojím jako ze všeho nejvíc. No. To já se nebojím toho, že by Messi začal hrát špatně, to jako z toho vůbec strach nemám, ale spíš se bojím toho, aby si po sezóně neřekl, že to balí a vrací se zpátky do Argentiny. No. To by byla jako obrovská rána pro celý fotbalový svět. Ale úplně poví, kažil, že skončil. To, asi ne, ale ve finále to, že jde do Argentiny, už znamená pro mě, že skončil. Takže pro mě jako, že už nemá vliv, jestli hraje v Argentině nebo jestli úplně skončí. To je, jako... Hmm. je to tak. To je už je pro mě jako... A to, nastavený. a je to dost reálné, tak si vezmeš je to dost reálna možnosť. Je, yeah, no. Poďme no, opäť ne. favorita Igaina. Uh, ten vlastne povedal... Uh, on to povedal? Nie, povedal to vlastne Pirlo. Myslím, že som zasadol na lavičku Juventusu v pravý čas. Chcem opäť priniesť do týmu entuziasmus, ktorý mužstvo zdobil za éry trenera Antonia Conteho. Gonzalo bol veľký hráč šampión, mal môj obdiv, jeho anabáza v Juventuse, jeho anabáza v Juventuse sa však skončila. Hovorili sme spolu medzi čtyřmi očami a dohodli sme sa, že naše cesty sa rozídu. Pokud jde o Dybalu, Paulo nikdy nebol na predaj, je to dôležitý hráč a bude súčasťou nového projektu. Už som sa rozprával aj s Ronaldom, budeme mať ešte dost času predebatovať taktiku a rozdeliť úlohy v týme, povedal Pirlo. Vlastne Iguenovi nevyšla táto sezóna 44 zápasov, 11 gólov, 8 asistencií. Každopádne může môže byť nami kritizovaný, prostě, alebo Může být Juventus kritizovaný, že ho koupil za tak velké prachy, ale reálně si otvorte Transfer Market alebo hoci jaký tento štatistický portál a pozrite se na jeho čísla a zjistíte, že Iguain je totálný zabiják, totálny král, ale zároveň stále platí to, čo tvrdíme, že je to prostě už to ne útočník, který patří do nějakého velkoklubu, do moderného futbalu a tak, ale fakt Iguainové štatistiky prostě klobuk dole. Ale poslední dva, tři roky už je to špatný, ne? Nebo já, co si tak jako pamatuju, když se podívám, počkej. Tak víš, tam bylo, ta, to bylo hostování v Chelsea, hostování v AC. No, to byl úplný fail. To bylo jakože úplné faily, ale celkovo. A ideální. to už máš dva roky, že jo? To už máš minulou a letošní sezónu, no. Tak ale hostovali a půl roka, ne? V dvou kluboch. No jasný, no, no právě, to, máš jako jednu sezonu, kdy dal, minulý rok dal 11 gólů v Lize, letos 8, a ten rok předtím měl 16, no to je jako to taky není nic extra, jako 16 gólů v Juventusu, víš co. A OK, tu sezonu předtím měl za Juventus 24, to je jako, to je, to je jako dobrý, to je hodně dobrý 24. Ako na to, a že má za před... chvíli 33 rokov, prostě nie každý futbalista drky do 35 k hmm. ale celkovo prostě na Igaína budeme vzpomínat i aspoň já osobně jako na brutálně velkého zabijáka. A prostě ta sezóna, co má v Neapole, 36 gólů za 35 zápasů. Jo, jo, jo. To zvůsobě, <laughs> jako jako se na mě, ale toto je Igain stropový. Jako jo, to, to bylo to prostě jiný svět. No. Ale, ale no. Jin, jakože on vždycky prostě, Igain byl takový ten hráč, který ti vždycky dá okolo těch 15-18 gólů za sezónu to se s ním mohlo spolehnout. Ve všech soutěžích okolo 20 gólů za sezónu. Hmm. To se snadní prostě mohl spolehnout, ale nikdy to nebyl takový ten top strop útočník, který ti prostě dával, dejme tomu, 30 gólů za sezónu. Jasný, měl sezónu vlastně tu jednu, ve které hmm. dal přes 30, ale to byla jediná sezóna, kdy dal přes 30 gólů ve své kariéře. Jo, ale prostě, i tak celkovo prostě, pověď si, že to hráč. Prostě jo, ty kluby, určitě. Z dlouhodobého určitě. Ty kluby, které má a tak prostě fakt lobuk dole. Jo, jednoznačně, je to tak. Oh, pojď, Pedrita, to je těžké, oh. to jsou samé legendy naše. <laughs> Pedro dokončil přestup do Itálie, tři roky bude hrát za AS Řím. Uh. No, velká věc. <laughs> 33-letý mistr světa Evropy, kterému po pěti letech vypršila smlouva v Chelsea, podepsal s italským klubem smlouvu na tři roky. S Chelsea vyhrál Pedro Premier League, anglický pohár a Evropskou ligu. Předtím působil 8 let v Barceloně, se kterou získal 5 ligových titulů a třikrát krát v lize mistrů. S římským klubem, který skončil v série a pátého čeká v nadcházející sezóně i Evropská liga. No prostě, kdo ti veme Pedra na 3 roky? A hmm, AS Řím, velkom. No, AS Řím, prostě. jako... Arsenal. Kámo, Arsenaal by ho v případ případě nevzal, vole, no to je... To, <laughs> ale to, tak rozmýšlím ale, ale s tím Willianom, víš, jakože... No, no OK, ale Willian to je úplně jiný případ, já, vole, jasné, jakože, jasné, ale jasné. úplně jiný svět, to je jakože... Možná i Inter by vole... mu dal takovou zmluvu. No, to nedal... Na, nevzal, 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 na, na dva by na dva z obcí, Na dva z No, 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 nevím, no. A Young dostal na dva ruky. No, ale tak Young, ty vole, nevím, no, jakože no to je jedno, prostě post, postatný je, že, že prostě na tři roky dát smluvu Pedrovi, který mu je už teďka 33 a jako už poslední dobu nehraje vůbec dobře um, co od toho čekáš, nevím, prostě to je to, je to proč, se řím, po, proč řím se pohybuje tam, kde se pohybuje prostě to jako tímhle způsobem určitě ten klub nezvedne zpátky nahoru, tam jako není moc moc o čem jako diskutovat, prostě tenhle styl přestupů není náma jako nějak extra vítaný a asi ani nikdy nebude. Dá podle těba Pedro aspoň 10 kanadských bodů za Ezrin? Spíš ne za mě. Ale neříkám, že to není možný, ale spíš asi ne, protože Pedro je ten typ hráče, který ty kanadský body jakože většinou má, ale on okolo sebe potřebuje jako kreativní hráče a on potom je dobrý v té koncovce, tomu jako vzít určitě nemůže. Nebo v té finální části, on prostě se nachomítne k těm gólům a asistencím. Okay, já povím, si, že tam je jako 12. V série no. A. To je Eko vlastně golu, 6, plus, 6 plus 6, dajme tomu. Prostě 12 jo. kanadských bodů gólu a asisty. No, um, bude to méně. Nebudeme pro tě 10? Mm, myslím, že ne tak víš, že jak na tom byl třeba letos Pedro, jako on zase je pravda, že moc nehrál. Moc nehrál, to je jedna věc. ale ty čísla, pozeráš to z toho Pedrita? A už si to otevírám. No, ale to směl ovčer... On hrál fakt málo. On hrál 11 zápasů, má jeden gól jednu asistenci, z toho nejde moc jako hodnotit. A za minulé, za minulé roky? No, minulý rok měl v Premier League 8 gólů, 2 asistence. No, to je a to těch předtím... 10. no, a sezónu předtím 4 góly, 2 asistence. Jakože, OK, tak, tak dá po 10. No. A sezónu předtím měl teda dobrou, tam měl 9 gólů, 10 asistencí, to je good. To je jakože good, no, ale to už je 3 roky dozadu, víš? No, no, no to je 4 roky dozadu už. No, dokonce. A hrál stále v Chelsea a nehral prostě jo, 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 jo. Tam jako poslední dobrou sezonu měl 13-14, kdy dal 15 gólů a 10 asistencí, že fakt jako dobrý. A to bylo ještě v Barcelona. Ještě možná, kdyby v tom ISQ ostal ten Jacko, tak povím, že nějako tam ty lopty na toho Jacka odcentruje. Hmm. Ale jinak. Ale on, on, nikdy jako neměl nějak moc, jako, že by byl jako extra kreativní. On právě spíš. Já vím, Výborný bez vám... míče, víš? A vegal dobře vystřelit. No, právě, měl výborný pohyb bez míče, on prostě byl takový čikari to křídle. <laughs> Krásný příběh. Ale zase bych vystavili vystavit spoza 16. to dali iba jeden gol, myslím, v kariéře, spoza 16 -ky. a to byl první zápas Realu. Aha, no vidíš. Lebo to jsme se směli, že když prostě čikari to išlo do Realu, hovoríme, ty vole, když hmm. velký dal gol spoza 16, první zápas a Real, pum, je <laughs> spodem <zavom>, kurva, vieš, <laughs> víš? OK. Ale myslím, Čikavu. že bylo. Je... Myslím, že to bol jediný gospoda 16, který dal v kariére. Mm -hmm. Lewandowski sa stal najlepším hráčom v Nemecku. Kanonier Bayernu Níchov získal tradičně ocenenie magazínu Kicker po prvý raz v kariére. Fyha. Majstrovský Bayern mal v top 10 až 6 zástupcov. Okrem spomenutého tria figuroval na 7. místě Tria? Okej mm. tria? Ok, tam no. to asi chýba. Každopádne no. bol tam ešte Gorecka, byl tam Davies a Alaba, čiže vlastně to máme čtyro hráčů Bayernu a že tam byli nějaký dva Je to trošku chybně napsané. Každopádně věřil bych, že, že Miller a Agnabry. Jo, a zřejmě. Sestu, ano. Že, přestože tam napsané nejsou. Ne, dole to je napsané Miller a Kimich. Okay. 32-ročný Robert Lewandowski má za sebou vydarený ročník, s klubem získal Treble za vítězstvo v Bundesliga, národnom pohári mistrů. No a. Taktiež dal 34 ligových gólov a 15 gólov v Lidě majstrov, čiže to je dokopy 49 plus nějaké, ještě myslím, dal v poháry, čiže brutálna sezóna Levandovského. a o tom jsme už rozprávali velakrát, a asi k tomu není co dodať. Je to blázen, je to frajer. Hmm. Je to tak. Pojď Lidz. Leeds hlásí nejdražší posilu v historii. Za 30 milionů eur podepsal Rodriga, jenž doposud hájel barvy Valencie ve španělské lalize. 29-letý hrotový útočník se z domluvil na čtyřletém kontraktu. Španělovi, který se ovšem narodil v brazilském Rio, se při 220 220 startech za Valenci podařilo v síti 59 branek, k nímž přidal ještě 41 asistencí. Předtím působil i v Portugalsku, kde hrál za Benfiku. Pro Rodriga nejde o první angažmá v Anglii. Na hostováním byl svého času v Boltnu, jenž tehdy hrál Premier League. Teď se po 9 letech vrací na britské ostrovy, tentokrát nejspíš trvalej. V pátek postoupil zdravotní prohlídku, a den na to už vyšlo ve známost, že se přidává k partě trenéra Marcela Bielsi. A je potřeba říct, že mu je, vlastně to je napsaný, tam, že mu je 29. Je to nejdražší posila lícu, pokud se nepletu v historii. Jo, to máš v tom nápise. No, vidíš to? <laughs> to jsem zajímal. No, nevím, asi lepší lepšího 30 milionového útočníka. Určitě jo, ale jediný, proč to nebudu kritizovat, je jejich trenér, pan Bielsa, <laughs> protože... Okay. Je, já prostě si... To je jeden fakt z mála... Mo, možná budu. Hele takhle, kdyby tenhle přestup udělal kdokoliv jiný, kromě Bielsy, tak to 100% budu kritizovat. Jakože hmm, jemu 29, minulý rok prostě kolik dal gólů. Já jsem, já jsem si ten přestup vyhledával už, když se stal, tady, a vím, že jich bylo málo, jenom pro potvrzení a, a Rodrigo... Rodrigo minulý rok. Uh, no, prostě on měl v La lize 4 góly a 9 asistencí. To je. A rok předtím měl 8 gólů a 6 asistencí. OK. Že 3 roky zpátky měl 16 gólů a 7 asistencí. To je, kdyby, šel po téhle sezóně, tak neřeknu ani nic. Ale 2 roky teďka on dal za 2 roky dohromady 12 gólů v Lize. Za 2 roky. Což je jako za hráče, který mu je 29, a stál 30 mega, tak je absolutní, ale absolutní šílenost. Je totálně nekoncepční a nedává to vůbec žádný smysl. Na druhou stranu je to Bielsa a já prostě nevím proč, ale já toho trenéra mám mám v toho trenéra tak extrémní jako důvěru, že věřím, že on si ho vybral pro jiný důvody, než než jsou jenom ty góly a uvidíme, já jsem nesledoval Leeds, ale na Leeds se třeba extrémně těším, jako Leeds bude 100% jeden z týmů, který já budu pravidelně sledovat a jsem zvědavý jak, na jakým postu ten Rodrik nebo bude hrát v útoku, ale jako záleží v jakém rozestavení a tak dále a jak ho využije, ale jak říkám, kdyby to udělal kdokoliv jiný, tak to 100% tohle přes tu u si jsem opatrný, protože to je totálně specifický člověk, u kterého vůbec nevíš, co kdy máš čekat a on je schopný vyhrát ligu a den potom skončit, takže <laughs> takže tak <laughs> to si byla jsem se schválně no. snažil zjistit, že kdo hrál v jejich útoku mm -hmm. tu postupovou sezonu, ale nějako jsem se Nemáš tam nikoho? Tak byl tam na hostování Enkity, ale ten šel vlastně v januári zpěť. A ten moc prešel tam, ani v prešel tam Augustin z Lipska, ale ten asi těž moc nehral. A nevidím nějaké štatistiky. Možno vůzkor dotvoriť, Kdyby jsme otvorili vůzkor, bude to asi lepší, jako cest Transfermarkt? Hele, uh, Bramford, nebo Bamford. A dával i góly? No, 45 zápasů, 16 gólů. A on je také Vez... taký vysoký, vysoký klub, ne, Bamford? To vole, počkej, to nevím. Ok, tak není to Crouch, ale... 1,85 m. Ok, to zase není až, až také velké hovedo, jako jsem čakal. A ten Rodrigo by mal být velký však. Ty vole, moc otázek na mě. <laughs> <laughs> tak se Ja já jich mám zakomponovaný, ale jako nějakých velkých útočníků. Kdy... Co to hledám? No, ještě menší, 82 metr. Mhm, OK. Jako je to, je to hodně, hodně zvláštní krok. Jako těch 30 mega se 100 prodal investovat jako nějak. má, má dost pro... asistencí, ale nepamatuji si, aby Rodrigo byl nějaký vynikající v té mezihře, Ale má se jen asistou. Hmm. Jako pravděpodobně asi bude, záleží v jakým, já vůbec nevím, v jakém hrát rozestavení, ale asi, nebo určitě Rodrigo bude hrát, jakože to je jasný. Nekupovali ho za 30 megabit, seděl na lávce, jo. Tak jestli budou hrát na dva útočníky, nebo ten Bamford bude, bude jako náhradník. Je to teda, že chcem... teraz za španělskou repre, na to jsme i zabudli, on tam dával i asist konce. Tak jako on tam relativně hraje v té repre. On, když se podíváš... Něco má... na něm asi musí být, když je v té repre, ty vole, a No, no a, a ale inaký, kdo jiný ane... by tam byl v repre, víš? Tam mu jako konkuruje Morata v útoku. <laughs> okay. to Nevíš, Nebo... ne, že, že, já se schválně podívám na španělský útočníky, ale víš, tam, jako tam je Kosta, ok, ten šáky starý. Víš, že tady je Gerard Moreno a Rodrigo v útoku. Gerard Moreno z, z Villareálu. Nemáš španělskou jiného útočníka? No, ne, no, minimálně v poslední nominaci tam nikoho neměli, já teďka se ještě podívám. Pozorám jako celkovo. Um, Taky se na to jdu podívat, jestli tam někdo bude. Zlaté časy Fabrega se na hroti, bychom takéto věci nemuseli řešit. No kam tady fakt nikoho nemáš. Tam prostě... Počkej, já teď dám ještě center forward. Tam... Já jsem dal center forward. No reálně tam jakože Rodrigo je nejlíp hodnocený podle transfer marketu. Tam potom je i nějaký Williams, Morata, Moreno, Alcácer, Aspas, Raudetomas, uh, Raude Tomas, Moron, Costa, tam jako nejsou ty hráči. Tam Mariano Dias je desátý, ty vole. <laughs> A Costa devátý, víš, že jako, Costa, ten už je úplně out, jako není, tam prostě Aspas, který mu je 33, tak je v první pětce skoro. Mm -hmm, a hrozný. pozorám nějakou takovou mladou generaci, ale nějaké jméno tam zajímavé nevidím. Ne, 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 nikdo. Ty vole, to je jakože starovinec. No a, a hlavně jako ta kvalita, víš, že to je jako hrozný. Když si veme, že, že tyhle hráči by měli by jako, víš, se pamatuje Španělsko, kdy tam byl uh, Torres, uh, Via, a to Torres, myslím, jako fakt kvalitní Torres, to mladší fanoušci. Jo, ale si zase potom tam byla, víš, jako kvalitní. jsem už povedal, potom tam byla era Fabregasa na hrotě, víš. Mhm, mhm. to, je ten další extrém. No to jo, ale reálně tam nikdo není, takže to není o tom, že by Rodrigo byl nějak. A to si myslím, že by mu extrémně přidal na té ceně. Možná, že hraje ve Španělsku, víš? A zase takový to jednoduchý přemýšlení, že jo, hraje ve Španělsku, to je top tým a je tam pravidelně nastupuje. Víš jak. No, tak ale reálně... je fakt ten Moreno, a možno ten pako, ale to by musel mať formu jako z Dortmundu to by dávalo ještě větší mm. zmysel. Mm, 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 mm. Jo. Ale zase to vie možno Rodrigo je fakt lepší na té lopteno. No, no určitě bude no. Určitě bude ako pako bude určite no, lepší, to je ako no, ]že to tu toka. No keď nemám ho tak nasledovaného, ale akože má veľa asistov, samozřejmě mm. to neznamená, že je to nějaký tvorca, ale tých asistov má fakt veľa na utočníka. Tak možno Nezby, je pak? fakt dobrý v nejakej medzihre, nejako to je vyťukať teoreticky. Uvidíme, těším uvidíme, se na líc. Uvidíme, já taky. Já moc se těším, Ježíš Maria, já se hrozně těším na líc. To jakože reálně, fakt jsem extrémně zjel. já doufám, že by se jako neskončí, víš, nebo že neuděláme něco tředný, <laughs> no, že, Víš, že je zase schopný. Toho se jako trošku bojím, aby, aby si neřekl, že víš, že no tak máme den do konce ligy, nebo do začátku ligy jak já skončím. Jako <laughs> to se trochu bojím, ale jinak jinak se fakt těším na ten lít brutálně. Jo, já to lícu fandím už asi nějakých 5-6 rokov, aby se tam dostali, oni stále nějakou tam unikali im ten postup, aspoň ta baráž jim stále unikala, čiže já ja jsem fakt nadšený, že se jim to konečně podarilo. Jako já ja, pak... ja nefandím lícu, ale fandím Bielsovy. Já ja stále tam chcem líc kvůli, když to derby už teraz možno bude také, s tým, Unitedu také možno méně vypěté, jako někdy v tých starších časoch, Mm -hmm. ale minimálně to aspoň na tribúnach bylo stále peklo. Jo -a -a. Je ta korona a tak, ale tí fanoučikovia ja len v tom Leeds a v tom Manchesteri, taky ty originál, mm -hmm. ty rodení manchesteráci, to prostě brutálně přežívají to derby. Je to a to tak. sa mi to páči a vždycky som prostě chcel ísť na zápas Leeds United. Mm -hmm. že dúfam, že Leeds zostane v Premier dlouhou dobu a že táto korona skončí a že sa mi to raz podarí, protože no. fakt to je zápas, o kterém snívám strašně dlouho. Tak když bude korona, tak pojedeme spolu letos na ten zápas. Když, ne, když teda bude to ne. možný, no. Hmm. To aby, akože, toto je fakt, a klidně bych som šel na stadion Lícu a bylo mi to úplně jedno. Prostě hmm. toto je fakt, raz chcem zažít. Každopádně, pojďme na 15. tému. No, Agent Kevina De Bruyneho skončil za mrežami, udal ho on sám. Patrick de Koster čelí podľa britských médií obvinění z nezákonných finančních operácií, podnet voči nemu podal samotný belgický reprezentant. Celé vyšetrovanie sa údajne začalo už v roku 2019 a koncentruje sa okolo sporu týkajúceho sa viacerých finančných nezrovnalostí v miliónových sumách. Vyšetrovatelia zkoumají aj prestup Kevina z Wolfsburgu do anglické Premier League v auguste 2015, odstupné bolo vo výške 55 miliónov libier. Kevin De Bruyne spolu so svojím otcom Hervigom údajne zistili, že Patrick de Koster prevádzal peniaze cez finančné toky, ktoré neboli spomínané v oficiálnych dokumentoch. Neboli pritom účtované obrovské sumy penězí. Platby týkajúce sa kontaktu Kevina de Bruyneho s Wolfsburgom prechádzali cez Lichtensteinsko, známý daňový raj a neboli vegené podľa všetkých predpisov. Tak to sa robí biznis, no. Máme sa čo učit. Hmm. To jo, ale zamří, že mám by nechci. No. <laughs> Takže tak. Ale čakal, jsem som niečo podobné, pravde. Jo, jo, jakože je to vtipný. Máme nadpisek. De, de, de Bruyne de udal agenta. Jo. Nechtěl ho pustit odejít? Ne, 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 ne že udal. De Bruyne dostal do vězení svého agenta. <laughs> Nechtěl ho prodat. Ne. Nechtěl ho, Bul ho prodat. Bulvard. Je to tak. No, pojď Poslední téma. Dechea by měl začít jako jednička. Dlouhá léta byl neochvějnou brankářskou jedničkou David Dechea. Jenomže Španěl zažívá, nebo nezažívá zrovna povedené období. Navíc před nedávnem podepsal dlouhodobý kontrakt Dean Henderson, který prožil dvě velmi, sezon, dvě velmi povedené sezóny na hostování v Sheffield United. Spekuluje se o tom, zda by měl Henderson dostat šanci už teď. Vypadá, že o tom rozhodně rozhodne letní příprava. Každopádně Gary Neville stále více věří 29-letému Davidu Dechejovi a podle něj by měl být stále jedničkou on. Teďka citace Garyho Nevillea. Gea rozhodně začne na pozici brankářské jedničky, protože na konci minulé sezóny byla možnost, kdy jej Oleg Gunnar Solskar mohl odstavit, ale neudělal to. Podržel ho. Teď jsme se posunuli jen o nějaké čtyři týdny, takže si myslím, že se nic nezměnilo. Myslím, že Henderson se může ještě hodně zlepšit. Chytal za Sheffield United, což je obrovský rozdíl. Měl tam hodně práce. Na Old Trafford je to jiné. Manchester útočí, tlačí na soupeře. Brankář se dostane poprvé do hry třeba až někdy v 15. minutě. Musí být 100% koncentrovaný. Je to zkouška jako žádná jiná. Podle mě je tady úplně jiné očekávání. Ještě nemá takovou zkušenost, nechytal na Old Trafford. Doufáme, že se. No, doufáme, že se nám bude moci předvést ale je to ta nejsložitější pozice na které můžete nastupovat je tam největší tlak speciálně u postu Goldman Manchester United je to pozice, na kterou je v anglickém fotbale dle mého názoru vůbec ten největší tlak já z já velký su... no pojď já úplně souhlasím s Gerim a ty hovoríš z velké části s čím jo. konkrétně nesouhlasíš a, takhle, úplně nejsem pro aby De začínal jako jednička tak to myslíš jo, ale, ale on tam povedal, že Uh, ako on to povedal, že si to myslí, lebo že ten Solskjaer ho mohl odstaviť a ho neodstavil. Čiže jo. on tam nerozprával nejaký svoj názor, ale len si myslel, čo sa stane. Jo, jo, jo. A jo, s tým já ja souhlasím a tiež si myslím, že dechá nastúpi do prvého zápasu Premier League jo. a stavím se prostě o to. Mm -hmm, a s týmito mm -hmm. vecami, čo tu píše, že fakt mal v Sheffielde veľa práce a tak ďalej, to je jo. úplná pravda. A to často je to, že ten brankár, ktorý chýta dajme tomu fakt v tom Sheffieldě, alebo v tom Evertoně, alebo v těch jiných kluboch fakt můžeme mít velká zákrokov, ale prý potom do velkého klubu, tam je na něho jedna strela a on musí chytit. Yes yes, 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 yes. A to je úplně, úplně s tím souhlasím, já si myslím, že pro Hendersona je tohle skvělý. Nakonec, jak jsem na tím jako zpětně potom přemýšlel, tak já si myslím, že tahle situace je ideální. Prostě uvidíme, jak, jak na tom bude David, s tím, že teda asi začne z začátku a uvidíme, jak bude chytat, s tím, že Henderson by určitě měl dostávat minuty a mě, měli by se točit. Neříkám, že by se měl točit každý zápas, ale měl by Henderson určitě chytat pravidelně, přestože asi ne každý zápas. A v momentě, kdy De bude pokračovat ve výkonech v poslední, z posledních tří let, tak se během sezóny stane jedničkou. Jo, ale i, i kdyby měl sezónu skončit jako dvojka, tak by měl odchytat minimálně 20 zápasů za mě Henderson. Takže to určitě všechny poháry. A jo. možno aj nejakú skupinovou fázu v lige mistrů. Nevěřím, že všetky zápasy, ale opět tam budou možno jednoduchšie zápasy, Po popřípadě zápasy, v kterých se cestuje trošičku ďalej, respektive možno už bude o postupujícím rozhodnuté a tam jo. nevidím problém, aby Henderson chytal. Yes, Čiže... a ne, nebál bych se ani v Premier League, ví, že může klidně 30 zápasů. Samozřejmě. Teďka se bavíme o té situaci, kdy David bude vynikající, což v posledních třech letech nebyl. Ale i v momentě, kdyby byl Decha vynikající, tak by se vůbec nebál, že by Decha odchytal 30 zápasů Henderson aspoň těch 8 v lize. Což zámě, jak bude vynikající, tak nevím, či je zrovna to nejlepšího posadit. Keď ho neposadil zrovna. V čase, kdy byl David otrasný a no pak, když ho v čase, kdy bude vynikající, Keď řekne, že OK FA Cup chytá Henderson, alebo tu ligu mm. majstrov celou chytá Henderson, dajme tomu, mm -hmm. to povie, mm -hmm. tak už když tam Dechajan nastupí, tak povie OK, nějak s tím rátam. Jo. Ale keď prostě bude fakt top, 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 top v Premier League a nebude tam reálně dôvod, aby ho Henderson tak... To by OK, nastrál, jo. Okay, takhle, takhle jinak. máš pravdu. Pokud by byl vynikající, tak ne. Pokud by, by byl jenom dobrý, tak, jo. tak to musím. Si... Tak to dává smysl. Prostě urobí jednu chybu, potom opět prostě dostane dva, tři góly, a když ke, za nich možno nebude úplně moc, ale hmm. tam bude možná před, tím zápas nějaká chyba, tak OK, posadíš ho. Prostě neváháš. Ale jak bude vynikající, asi by som to velmi do tej Premier League nešahal tým pádom. Ale zase, keď Solskjaer vyčlení už na začátku tie, že poháry jsou pre Hendersona prostě dechá zmier se s tým a v lige majstrov vám tu hodím dajme tomu skupině skupine pol na pol tak dechá už s tým ráta a musí se s tým zmieriť, lebo iná iná prostě možnosť nie ale No jasně. Prostě asi by som bol tiež keby prostě vychytám neviem, päť čistých kond a potom príde zápas a, o, tak hráme iba z Crystal Palace, tak dáme Hendersona. Aha, asi aha, asi aha. nie jo, souhlasím s tím, souhlasím s tím no, a pro United podle mě je ideální situace, prostě v momentě Decha je teďka v situaci, kdy pokud odchytá špatnou sezonu, tak, tak je to jeho poslední rok, tak končí v United no. je to tak, což respektive, jsem rád, respektive možno, keď všimě. nezachytá vynikající sezonu, jo, Kej to bude jeba dobrá sezona a Henderson se v těch 15-20 zápasoch ukáže výborně, mm -hmm. tak nevidíš důvod, proč by mal Decha ostať, pak to je taková posledná mm -hmm. sezóna pro Davida, respektive yeah posledná na pozici jednotky. Nikdy nevíme, co čo sa stane a Dechia môže byť ďalším z hráčov, ktorí proste budú trucovať a nikam neodídu, protože jednak nebudú mať kam, nikto ich nebude chcieť a Dechia má ešte zmluvu, myslím, na 3 roky. No, na hodně dlouho, neviem na jak dlouho, ale... Čiže tam no, reálně dôvod záleží od povahy toho hráča. Jo, jo, jo. Prečo by Dechá odchádzal, keď je nejlepší proti tým hráčom Premier League? a keďže nepríjde na 99,9% misí, tak nímají mm. ostane. No jasný. Ale <laughs> víš, já to beru spíš z toho pohledu, že Dechea bude braný, pokud odejde z hrdostí, tak bude braný jako jeden z nejlepších golmanů v historii klubu. Přestože poslední... Prosím? Bude třetí. No, v... Vz... kvůli těm posledním třem rokům bude třetí, no. A to není a... vůbec zlé. No to není vůbec zlý, no. Ale, ale, Víš, kdyby by jí zůstala, tak vlastně úplně si zabije celou tu pověst, kterou budoval no. celou kariéru, takže já si myslím, že Dechea úplně nebude ten, kdo by trucoval, ale samozřejmě na to, je, na to je ještě jako hodně brzo. Já bych se ani nebránil tomu, kdyby ten první rok Dechea prostě chytal 60%, Henderson 40% a tu další sezonu si to prohodili, že Henderson 60%, Dechea 40%. Samozřejmě, a... ale opět rátáme s variantou, že fakt ten Henderson bude chytat dobré. Tam no samozřejmě. se může stát, že prostě Henderson přijde do bránky United a bude to tragédie. No samozřejmě, to se úplně může stát, protože jak už to říkal Gary Neville velice správně, ono nemáš uh, jistotu, že zvládne ten tlak a ten tlak je fakt úplně jiný. Tam se ti nepovedou dva zápasy, uděláš nějakou blbou chybu, a už se to s tebou veze. Víš, Henderson bude mít velkou výhodu, že Angličan, jako obrovskou. Víš, že díky tomu po něm tolik nepůjdou média, jako, jako po Davidovi. Ale... Myslíš, že po něm nepůjdou ty média? Kámo, bránkar anglický, ty vole, tak to není moc jakože šťastné. Ale podle mě, víš, že tam je rozdíl, pokud udělá chybu v repre, tak po něm půjdou úplně všichni. Jo, to je určitě ano. Ale pokud udělá chybu v klubu a bude chytat dobře v repre, tak se bude furt tak nějak ještě bránit a bude dostávat ten klid, protože Oh, lebo Ale víme, jaká je pozícia brankára v Anglicku. Mm -hmm. To je post, mm -hmm. který nemali obsadený asi nikdy. A keď byl nějaký výborný brankár v klube, tak v repre to stále prostě média skritizovali, přišla nějaká chyba a prostě ten ja brankár si nepamatuju žádného kvalitního, kvalitního golmana v anglický repre, jako fakt nikoho. Nevím, jakou kariéru, já ja se teraz priznám, fakt mi to nejako. Nechcem fakt povedat, že ten brankár byl vynikající, ale no. stále, když se pově brankár, tak napadně David Simen. OK. Tá, tak jako, no, já vím, Arsenal. já vím, ale otázka, jak chytal dlouhodobě, to nevím, no. Jako samozřejmě taky hodně se o něm mluví, ale jak chytal dlouhodobě, nevím předtím, no. 77 zápasů za Anglickou repre. Hmm. No a chytal v Arsenal reálně 13 rokov. Hmm, jako... Myslím si, že starší fanoušci, 30 nebo spíš 40, plus nám to budou schopní říct líp. Takže, jestli tady mám někoho, kdo sledoval kariéru Simena, tak budem, budem rádi, jo. když nám řeknete, jaký vlastně byl. To je taká trošku neznámá i pro mě. Každopádně potom z těch starších borcovi tam Banks, ale to už je taková dávná no, historie, tak to je, ten ten je jako... jeden z nejlepších brankářů celé historie. Ale hmm. ten Simen je pro mě poprvé taková záhada a já jsem ho nikdy neštudoval, že vlastně, akoho ho vnímají fanúšikovia Arsenalu a ani ja som to nieako nikdy neštudoval. Hmm. Ako na prvu desiatku historie to nikdy nebylo. Hmm. a či je vôbec nějaké 50. -ke, ja fakt neviem, vážne no, neviem. To, také Ale by mě zajímalo niekoho, kto prechádza do tej generácie toho Wengera, vieš, že 2003, otázka, že ako chytal A či chytal. Ale no, už no. reálně prechádza do tej takej, akože ukončil tu generáciu a ta generácia po ním už byla akože veľmi dobrá. Protože 2004 je. vieme, že prostě to už byla ta nezabudnutelná sezóna, tak schválně no 2003 rok, 28 zápasů zářené. Mm. Mm -hmm. 24, 24, 32, 31. No, tak mm. jakože že chytal pravidelně, no. Je tu pár no, výpadků, no. ale ale asi to nebylo až tak zle. 144 čistých kont v Premier League. No, ale no. hovoríme o něčem, co fakt. No, jo, ale já lepší, když... a všechno, ale ten Siemen mi nějakou fakt uniká. Je, yes, jest, přesně tak. ale bude lepší, když někdo, kdo ho sledoval, tak nám dá vědět v komentářích, aby, aby jsme měli o něm, protože to máme jako hodně, hodně podobný. Já taky si nevím, kam ho jako přesně zařadit, no, toho Siemena. Prostě anglický bránker za posledních 20 rokov mě napadně iba No to jo, ono. tam jako právě potom byly taky ty epizody jako Scott Carson a podobně. No. Jo, jakože... Joe Hart nějakou chvíli nebyl jako úplně špatný, ale taky ta výkonnost nebyla ideální. či jako se tam volali? The David James to byl? Myslím, že to byl on. A taky ty prostě futbalisti, kteří tě nikdy nějak nezaujali, ale ten Simon hmm. vyslovně hráč, který většinou hrál v top klube, Něco yeah. aj vyhrál, ale fakt tu kariéru nevím nějak zhodnotit, že či byl fakt top, top, jo. top, alebo to byl prostě taký taký priemerný brankář v dobrom anglickém týme. Výbou no jasný. Týme. Jako já, koho si vždycky vzpomenu, tak byl Shea Given, jenomže to nebyl Anglán. Jo. A ten chytal, myslím, že za Iry. A to byl jako top golman, který jsem si vždycky říkal, ty veš, škoda, že to není Velká Británie. Protože kdyby byla, tak Anglie by měla vyřešený golman. Že Shea Given byl pro mě fakt pan brankář, jakože famózní úplně. Mm -hmm. Ale nebyl to Anglán, no, takže to byl kousek. Jo. Takže tak. Hmm. Takže tak. Máme konec ale, Máme konec a příští týden uh, koho budeme dělat? Arsenal? Máte na Arsenal a budeme čekat na další se stane v fotbalovém světě, no. jsem jo. jo. Se něčo, no ale... jo, je to tak. Ale Arsenal tam měl nějaký zajímavý přestupy, teďka vlastně podepsali i toho stopera. Jako bylo by a plus ideální, A forma by... Arsenalu vynikajúca. Přesně tak, vy, vyhráli vlastně i za chvíli. No. Takže uvidíme, ale pravděpodobně na kon... příští víkend by měl být až ten Arsenal, no, že, mm. že to... Že, takže teďka asi v týdnu nic moc nečekejte a o víkendu Arsenal a další asi rozkecáno, no. A keď no. nikdy nevěděl, možná no, to nik... něco strelí a... Jo, jo, samozřejmě je, možné, že když přijde nějaký jako jiný velký přestup, tak... Jako do Juventusu? No, tak samozřejmě jako ho udělat jako <laughs> možná, nevím, co jsme mluvili o Jackovi teda, ale ale nikdy nevíš, nikdy nevíš, no, takže... Ten Juventus by mě akože strašne bavil, lebo strašne by som chcel počuť názory fanúšikov Juventusu, pretože aj som v jednej skupine fanúšikovskej a sú názory, s ktorými sa ja nestotožňujem, ale tvrdím, netvrdím, že sú vyslovene zlé, ale bavil by ma to pokecať s normálnymi chlapcami, No a bavil, si bavil si sa s týma klukama, si ktorým asi v ve skupine? Jo, ja som jednemu prostě jakože aj písal tomu vedúcemu, Prostě ta komunikace byla trošku horší a i ten mikrofon jako nebyl doriešený a, a, tak. Raz bylo, mm. že majú záujem, potom, potom dlhšie sa neozval a už, vieš, ja mám na takú komunikáciu, že všetko ide k tomu, že ano, ten podcast natočím a nie nejako to presúvať, posúvať. No já ja mu můžem napísať ještě raz, OK, se, protože Juventus by byl zajímavý a pokud jo, maj... Juventus by byl brutál zajímavý, a ještě mm. tam podpíšu toho Suareza, Lomka, Džeka tak by to bylo ještě zajímavější. No. A mě by zajímal i ten nejko protipohled. Víš, mě by zajímalo, že jo. v momentě, kdy třeba se jim právě jako líbí to rozhodnutí, tak mě by zajímalo jako proč a rád si to nechám vysvětlit, když to bude mít hlavu jo, a patu. Jo, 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 jakože my máme stále nějaký svůj pohled na fotbal, někde se rozcházíme. většina prostě jdeme jako takým tím jedným myslením, ale nikdy netvrdíme, že jiný pohled je zlý. Prostě máme tu Štěpána, který vysloveně před hejtuje nášho miláčika Tiaga, ale prostě my to vezmeme, my víme, proč to robí, Uh -huh. nesouhlasíme s tým, ale akože chápeme to. Aspoň já teda. Jo, určitě. Že ja krudně vlade. budem počúvať aj názor, že to, čo robí Juventus, robí dobre. Že prostě tam behajú 33 roční borci. Keď to bude mať hlavu a petu, nejako si toho chlapec obhájí a všetko, tak já budem rád a rád privítam aj iné futbalové myšlienky. Jo, jo, jo. Určitě je to vždycky lepší, když jsou, když jsou ty protinázory, protože líp to vysvětlíš, dostaneš se do, do lepší konverzace a za mě taky to dává jako větší smysl a baví mě to určitě víc, než když vlastně jenom souhlasíme jako s tím, s tím stejným protože my už dva máme z velké části hodně podobné to myšlení, takže takže tak, no jo je to všechno, kluku? je to všechno tak jo, tak víte co? Vidíme se příští týden. Mějte se <laughs> přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čauko.